Takže pan, požádal bych. Takže pěkný podvečer v našem městském kině, kde se setkáváme k jednání zastupitelstva města Mnichova Hradiště. Na začátek bych chtěl konstatovat, že je přítomno 20 zastupitelů a zastupitelstvo je tady usnášení schopné. Omluveni byli pan zastupitel Havránek, paní zastupitelka Sosnucová a pan zastupitel Jirásek. Jako při minulých jednání zastupitelstva bych chtěl upozornit, že do zasedání zastupitelstva města Mnichova Hradiště je pořizován audiovizuální záznam, který bude s ohledem na ochranu osobních údajů za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu na městském kanále YouTube. A současně ověřovatelé z minulého jednání zastupitelstva byli pan zastupitel Čermák a pan zastupitel Mareš. Chtěl bych požádat o potvrzení správnosti zápisu. Pan zastupitel Mareš. Děkuji, takže potvrzeno. Pan zastupitel Čermák. Pověřeno, podepsán. Děkuji. A jako ověřitel zápisu z dnešního zasedání navrhuji pana zastupitele Berana a paní zastupitelku Otáhalovou. Dále, jestli teda souhlasíte, paní Otáhalová ano, pan Berán také. Ještě, co se týká návrhové komise, která bude mít za úkol případě reformulace usnesení tyto formulace připravit, navrhuji paní Podzimková a pana úředníka, zda souhlasíte. Děkuji. Teď bych tedy dal hlasovat o to, zda v jednom usnesení zda souhlasíte s jmenováním ověřovatelů a návrhovou komisí. Kdo je pro? Tak kdo je proti? Zdržel se? Komise zda usnesení bylo přijato. 17 pro, 3 se zdrželi, nikdo proti. Děkuji, takže usnesení bylo přijato. Než ukončím bod číslo 1, tedy zahájení, já bych chtěl informovat o tom, že proti dřívějším zastupitelstvům jsme změnili některé formy usnesení. Rozhodli jsme se stavit opatření, které bude více chránit identitu osob, protože toto zastupitelstvo je nahráváno. To znamená, že až budeme hlasovat o usneseních, tak budeme hlasovat u jmen pouze, kde budou udělené iniciály a obec, kde, z které ten daný pochází. Zastupitelé mají všechny materiály, materiály potom pro občany. Můžete toto ověřit. Nicméně po doporučení z Úřadu na ochranu osobních informací a otevřené společnosti, což je neziskovka, která se touto tématikou zabývá, jsme přistoupili k tomuto opatření. Jinak se to toho průběhu nedotkne, pouze prostě bylo doporučeno, aby jsme uváděli méně informací, protože ne všechny jsou ze zákona odpovědné. Takže nějak to nejde proti transparentnosti, naopak jsou to ty, které jsem zmínil, ty instituce, tak jsou lídry mezi transparentností, je to spíš přesnění toho, aby jsme uváděli všechno na správném míru. Takže to bylo tolik na začátek, tím pádem je bod číslo 1 zahájení za námi a dostaneme se hned k bodu číslo 2. Bodem číslo 2 je rezignace radního inženýra Josefa Luchy. Děkuji za připojení pana místostarosty. Než se dostaneme bodu 2, tak ještě musíme nechat hlasovat o programu. Takže ten program byl předložen, byl vyvěšen řádně na úřední desce. Chtěl se ptat, jestli má někdo nyní nějaká doplnění programu. Pokud tomu tak není, jak se o programu, kdo je pro tento program? Tak. Kdo je proti? Zdržel se. Děkuji. Bylo schváleno 20 pro, nikdo proti, nikdo se zdržel.
Děkuji. Teď už tady budu dva, s kterým jsem předběhnul. Volba je rezignace pana zastupitele Lunky na funkci radního a volba nového člena rady města. Panem Lunkou byla doručena osobně, nebo osobně dopis o rezignaci dne 30.9., kde přišel ten dopis. Vážený pane starosto, oznamuji vám tímto své rozhodnutí o ukončení mého působení v radě města Míchovo Hradiště. Já mám tu také samozřejmě k dispozici i funkce ve všech komisích a orgánech, kde působím z titulu člena rady města. Zároveň vám i celé radě chci touto cestou poděkovat za možnost spolupráce s vámi a popřát hodně zdarů a dobrých rozhodnutí o prospěch města Míchovo Hradiště. Děkuji. Pan Josef Luka, 32. Takže tuto rezignaci nejprve možná máme zde dvě usnesení. Jedno usnesení je, že bereme na vědomí tu rezignaci a druhé usnesení je, že musíme zvolit nového radního. Kdyby se tomu tak dneska nestalo, tak je tu varianta volby na druhém zastupitelstvu, nicméně věřím tomu, že se tak stane. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud někdo chce k tomu má. A zastupitel Bera. Tak hlavní důvod byl časový, protože jsem tam nemohl docházet a dělat všechny věci, které bych dělat měl z časových důvodů, takže mi to nepřipadalo férový. Takže ten hlavní důvod je časový. Nicméně nezaskýrám, a nikdy jsem to řekl, nezaskýral, že po většinu mého působení tam nedocházelo souladu, já jsem většinou hlasoval proti usnesení nebo proti, měl jsem jiné názory, takže jsem pak usoudil, to je druhý důvod, že to nechci těm ani ukazit, takže jsem tohle to vzal na vědomí a z toho důvodu jsem taky usoudil. Ale hlavní důvod je časný. Děkuji. Za mě jako starostu, já bych chtěl Pomukovi poděkovat za ten rok, kdy nám pomohl s tím rozjezdem. A myslím, že ty důvody prostě respektujeme a jednali jsme o tom, myslím, že jsme to nějakou dobu zkoušeli, ještě jestli to půjde a myslím, že tady máme výsledek a chtěl bych opravdu poděkovat za to, protože pro nás jako novou radu to bylo složité a myslím, že to byla zkušenost i dřívější doby, kdy byl pan Luka zastupitelem, což taky tomu pomohlo, přeci jenom ta rada byla dost nová. Takže pokud to stačí, ještě někdo má otázku k tomuto bodu? Pan zastupitel Hář. Já nevím, jestli teď je jedna chvíle na tu nominaci, ale to bych na volný host člena rady města Míchovo Hradiště Miroslav Tanka. Děkuji. Tak, já bych nejdřív přistoupil k tomu usnesení, to, že zastupitelstvo města bere na vědomí rezignaci pana zastupitele Luky a postradního ze dne 30.9.2015, takže kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže 19 pro, jeden se zdržel, nikdo proti. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Tak, k tomu druhému usnesení musím se zeptat podle našeho řádu, jestli má někdo nějaký jiný návrh, či jestli máte k tomu někdo nějakou otázku. Otevírám rozpravu. Tak pokud tomu tak není, tak bych se chtěl zeptat pana zastupitele Kurycha, zda tu nominaci přijímá. Přijímá. Děkuji. A dáváme hlasovat tedy o usnesení zastupitelstvo města volí v souladu s paragrafem 84 odstavcem 2 písmene N zákona o obcích novým členem rady města Miroslava Korycha. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže 16 pro, 3 se zdrželi, 1 proti. Děkuji zastupitelům, usnesení tedy bylo přijato, takže vítám nového radního. Budeme se těšit za spolupráci. Další rada, speciální 16.11.
a program bude poslán, poprosil bych náš sekretariát, aby byly zasílány materiály na novému regimu. Děkuji. Přistoupme tedy k bodu číslo 3. Bod číslo 3 je zpráva o činnosti Rady města, kde je usnesení zastupitelstva města bere na vědomí zprávu o činnosti Rady města pro období od 7.9.2015 do 26.10.2015. Takže otevírám rozpravu klasicky k usnesení Rady. Jinak platí to, co platilo vždycky. Usnesení jsou zveřejňována většinou druhý den po zasedání Rady města na internetu nebo výstránkách na hradiště.cz záložce radnice a zastupitelstvo, respektive rada. Takže otevírám rozpravu. Tak Petr Beran. Já bych měl otázku k usnesení číslo 462, které měl vědomí zprávu, změřování a aktivity klubu a tak dál. Když je tato zpráva je veřejná a když je to tady na hradnici, můžeme vzpomenout. Tak, co se týká té zprávy, určitě pro zastupitele může být. My jsme po těch zkušenostech s klubem, který jsme měli, to řeknu na rovinu, za poslední rok, tak jsme po měsíci chtěli po novém jednateli, měsíc a půl, myslím, že to bylo, aby nám podal zprávu o tom, v jakém stavu se nachází ta společnost. Takže jsme prostě požádali o tom, řekněte nám po měsíci a půl, jak to tam vypadá, jaké jsou hlavní problémy, jaké jsou hlavní cíle, kam byste se chtěl posunout. Byla nám zaslána, jestli jsem takhle tu dvoustránková přešeře té situace a myslím, že na půl hodiny byl sám jedna toho synohrábek u nás v radě. Myslím, že zastupy pro zastupitele je to určitě veřejný a asi to můžeme všem poslat, s tím není problém. A co se týká jenom veřejnosti, tak si myslím, že bychom měli počkat na to, než bude schválena oficiálně rozpočet, výročka, která teďka valná hromada je 16.11. Vlastně pan radní nový už se bude účastnit i této valné hromady a po té valné hromadě všechno samozřejmě bude zveřejněno na rejstříku tak, jak má být. Jo, takže já budu, že zastupitelům jsme podali tu zprávu a potom, jak proběhne ta závěrka valná hromada, tak můžeme dát zveřejnit všechny vaši dokumenty. Poprosil bych paní tajemnici o poznámku, aby jsme věděli, že máme dodat zastupitelům. Takže zítra zašleme. Zítří. Tak ještě další otázky k radě města. Jednání rady města. Pokud tomu tak není, tak pojďme hlasovat o tom již jednou přečteném usnesení, tedy že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti rady města za období, jaký by bylo sděleno 7.9. až 26.10.2015. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Návrhová komise? Usnesení bylo přijato, 20 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Přistupme tedy k bodu číslo 4. Bodem číslo 4 je pověření určeného strážníka k plnění úkolů při řízení městské policie Mnichovo hradiště. Návrhem usnesení je zastupitelstvo města na návrh starosty města dle odstavce 3, do paragrafu 3 odstavce 2 zákona 3553/1991 sbírky obecní policie pověřuje strážníka městské policie Mnichovo hradiště VC Petra Koženého plnění některých úkolů při řízení městské policie Mnichovo hradiště s platností od 2.11.2015, tedy dnes. Krátká legenda k tomuto bodu. Zákon o obecní policii v zásadě nemá termín náčelník. Máme pouze strážníky a my jako zastupitelstvo můžeme pověřit jednoho ze strážníků s řízením, řekněme, městské policie. My jsme dostali rezignaci bývalého náčelníka, jak to bylo řečeno, k 1.8.2015. 39. tady bývalý pověřený strážník ukončil svou činnost na městské policii a v danou chvíli je zde pověřený vedením strážník Hruška. A mezi tím proběhlo výběrové řízení na nového náčelníka, řekněme.
výběrové řízení, jestli jsem nepletl, teď ještě mě opravte, myslím, to bylo 8 nebo 9 uchazečů, kteří se přihlásili, některý členové výběrové, 9, myslím, že 9. Výběrová komise doporučila, nebo řekla, jaké bylo pořadí. Bylo toto pořadí předáno radě města. Na prvním místě byl uchazeč, který nedodal všechny dokumenty, nemohl tedy splnit podmínky toho být strážníkem, neměl osvědčení o strážníka městské policie. Proto rada města doporučuje a starosta jmenovat pana Koženého, který je zde v městské policii i v Radule a vlastně bodově patřil mezi ty nejlepší, kteří se prezentovali v tomto výběrovém řízení. Takže otevírám rozpravu k tomuto tématu a samozřejmě jsme požádali pana Koženého, aby mezi nás zavítal a už i jeho případného zástupce, pana Brzo-Bohatného. Takže jsme žádali o to, aby zde byli zástupce. Tak, pan zastupitel zpět. Já bych jenom takový malý drobný detail. Je někde, protože tam jak je teda v tom zákoně je napsáno, že provizují některé další předpoklady pro výkon některých funkcí. Je někde specifikovaný, teda v jaký funkce se jedná, nebo to je čistě na libovůli teda velitele, což je teda starosta, který teda ho zaúkoluje podle potřeby. Tak je to daný tak, že za zákona vlastně velitele městské policie je starosta, který by to měl řídit, a vlastně městské policie nejbližší Bakov nad Jizerovou, jestli se snad to má 3 nebo 4 strážníky, jinde jsou ty počty větší, 7, 8, 10, 14, zhruba podobná města. A většinou to je na tom starostovi. Starosto samozřejmě nezvládá napřímo řídit tu policii, takže bývá určen strážník, někdy se říká vrchní strážník, někdy je to náčelník, který tu policii vede. A je to potom na té spolupráci vlastně toho určeného strážníka a velitele městské policie, tedy starosty. My jsme se k tomu ještě rozhodli, jsme měli výběrovou komisi o 7 lidech. Navrhujeme teďka pověřit pana Koženého vedením městské policie, nicméně se 7 hlavé výběrové komisi vznikl návrh, že bychom tvořili pracovní skupinu, která by ten první půl rok pomohla při tom rozjezdu. To znamená, byla ještě takovou spojkou pro starostu a vlastně náčelníka městské policie. Máme tady, byla prezentována poměrně detailní a skvělá koncepce, myslím, uchazečem Kužením a bylo by skvělé, kdyby se nám povedlo ji realizovat. Takže proto jsme navrhovali, že by zde byla na pracovní skupina, kterou si můžeme učit neformálně, je to asi jedno spíš dota, abych mluvil. Bavili jsme se o tom s Mirkem Smutným, s Ondřejem Knoblochem, s Alešem Janotkou z Bezpečnostní komise. Vůbec se nebráníme tomu, jestli tu je někdo, kdo by měl zájem být v té bližší stupince, která pracuje na kolektivní práci městské policie, tak aby mohla pomoci novému náčelníkovi, tomu by městská policie zde dobře fungovala. Takže to je potom, myslím, na diskuzi nemáme připravené usnesení ani bod, ale je to spíš na diskuzi o tom, kdo máte zájem, tak zase to pětel přijďte ke mně a můžeme se na to podívat a měli bychom si stejně stanovit nějaký harmonogram. Tak máte někdo ještě otázku k tomuto, jinak? Ano. Ještě jednu otázku, jestli je to stejný. Je to stejný. A druhá otázka, jestli bude nějaká náhrada personální za načleného. Za pana Rameše nebo kdo? Doplnění strážníků. To je další věc, kterou my bychom chtěli diskutovat na příštím zastupitelstvu. Pokud se dneska nyní povede pověřit strážní, tak musíme diskutovat o tom, jaký stav strážníků by zde měl být. Dlouhodobě, nebo poslední roky, těmi od jakého roku to je, vím, že to bylo 8 strážníků, nyní bylo tu 10 strážníků, v jednom chvíli máme stav 8 strážníků, to znamená, dva podali výpověď na poslední 4 měsíce, 5. A je na tom, abychom si řekli, kolik těch strážníků má být. Bude to předloženo do dalšího zastupitelstva jako jeden z bodů po diskuzi právě v tu chvíli, jak mluví Petr Kožený oficiálně pověřen, pokud bude pověřen, teda nechce přebíhat, tak je to na diskuzi mezi zastupiteli
a do města starostů. My jsme si řekli, jaké to má být. Jinak v danou chvíli kluci městské policie zvládají ten nepřetržitý provoz, nicméně za ceny nějakých přesčasů. My právě o tom chceme víc diskuze, jak tím způsobem se měla fungovat. Ten stav, to si o tom budeme diskutovat příště, v těch policiích okolí, tak jak jsem říkal, bako 4 lidi, no a pak městská policie je zrušena, se měli 7, Hrádek 6 nebo 7 moc jsou. To jsou zhruba ty podobně velikostně, myslím, že doxy 5, ale teď nechci tady říkat, jako nemám tady představu ten papír a myslím, že i pan Kožený to měl dobře rozebrané, protože před výběrovým řízením, což teďka nechci přerozhazovat všechno v skupině, ale vím, že si dal práci s tím, aby si zjistil, vypadají městské policie v okolí. Že to překlokám jako diskuzi na procentové zastupitelstvo a samozřejmě to je otázka rozpočtu. Tak je zde ještě nějaká otázka, jak městské policie nechce pustíme k usnesení. Pokud tomu tak není, tak já bych nechal hlasovat o tom usnesení, které jsem již před několika minutami přečetl. V zásadě tedy, že pověřujeme strážníka městské policie Petra Koženého plněním některých úkolů při řízení městské policie Míchovo Hradiště za platnosti zákona. S platností od dnešního datumu, tedy od 2.11. Kdo je pro? Kdo je proti? Udržel se? Navrhoval komise, prosím. Usnesení bylo přijato 20 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Já bych tady poprosil pana Koženého, jestli by mohl představit před zastupitelstvo a již nyní zvoleného náčelníka, jak v naší terminologii místně držíme, představil se krátce a řekl, jaké zásadní změny se budou dít a tři. Můžeš zamlouvat, nebo si můžeš jít do ruky. Proč? Tři minuty. Tři minuty, jo. Ale to je krátký teda, no. Tak ještě byl dobrý večer. Rád bych se vám představil, když bylo zde sděleno, jmenuji se Petr Kožený, něco ze svého soukromého života. Je mi 38 let, bydlím v obci Žďár, jsem svobodný, mám dvě dcery. Jsem absolventem Dubnického technologického institutu. U městské policie pracuji v Hradišti 15 let. Předtím jsem pracoval u městské policie v Mladé Boleslavi a po základní vojenské službě jsem začínal u městské policie hlavního města Prahy. S tím, že, jak zde bylo řečeno, zpracoval jsem určitou koncepci na městskou policii, dovolil jsem si změny provádět už od 12. října letošního roku, s tím, že teda byl pověřen ještě zatím pan Hruška, ale určité změny už byly zapotřebí provádět. S tím, že jako zásadní změny ve své koncepci beru ty, aby docházelo ve městě za prvé v rámci prevence měření rychlosti, za dále kontrol hostinských zařízení ve spolupráci s policií České republiky a jako zásadní věc, aby nedocházelo teda jenom, jakoby, aby městská policie nebyla represivní složkou, nebyla ve městě represivní složkou, ale aby plnila funkci prevence, je zapotřebí dělat takzvané přednášky, besedy s důchodcema, dále ve školkách, základních školách, takže tady to já beru jako velmi důležitou věc, děje se to i v ostatních městech a je to dneska běžné. S tím, že tady ty přednášky bych si dovolil dělat já už jsem ty přednášky dělal dříve na základních školách a mám na to teda i určité vzdělání pedagogické, takže tomu bych se věnoval. Dále bych rád spolupracoval ve městě s projektovou manažerkou v rámci kamerového systému, protože kamerový systém ve městě je zastaralý, aby se přešlo z analogového vysílání na digitální, protože kamerový systém je zde již nyní déle 10 let. V oblasti dopravy jsme začali se změnama, budou to pro občany, pro některé občany nepopulární z naší strany kroky. V posledních několika dnech jsme teda rozdali velké množství přičištění tzv. Parkovaček a už to má tzv. Negativní ohlasy, ale prostě nedá se nic dělat, to město je zapotřebí
jak já říkám, při tom čištění prostě uvolnit, takže budou dělat z naší strany tyhle kroky, samozřejmě v rámci zákona. Rád se vyjádřím teda potom k tomu, že bych byl rád, aby, říkám to na rovinu, byla zde ve městě Mnichově Hradiště, protože Mnichovo Hradiště beru za významné město v rámci regionu, má hodně příměstských částí, je vázano na Mladou Boleslav a byl bych rád, aby zde byl zanechán takzvaný nepřetržitý provoz. Samozřejmě k tomu já zpracuju nějaké koncepce, různé verze toho provozu, o které mě požádal zde pan starosta a potom bude samozřejmě asi to tlumočeno zde vám, ale jako zastupitelé tomu přihlídnete a rozhodnete se. Že ode mě je to asi vše, protože já bych zde rád vypravoval asi tak hodinu, dvě. A vy máte určitě důležitější starosti. Děkuji, bude to skoro všechno. Ještě teda jednu důležitou věc. Je zde zřízena takzvaná funkce, která zde chyběla a to bych chtěl vyzvihnout a myslím, že je to dobře. Funkce zástupce, kterýho jsem si zvolil, strážníka pana Richarda Brzobohatého, je to strážník, který zde funguje v Mnichově Hradišti od začátku zřízení městské policie. Je to velmi kvalitní strážník v rámci své profese, takže spolu při řízení městské policie budeme spolupracovat. To je vše. Děkuji. Děkuji. Tak já bych ještě poprosil tady pán Brzobohatého, jestli by se mohl pozvat přijít představit a tím, o koho jde. Mám se, a když to udělám hierarchicky, tak pro zástupce jenom minuta. Nebo to můžeme přepočít na 60 sekund. Takže dobrý večer, mé jméno je Richard Brzobohatý, byl jsem teda zvolen jakoby zástupce pana Koženého a budu víceméně zastupovat v jeho nepřítomnosti a budu v ruce vám, zastupitelům, vedení města, takže budu taková spolika. Jasně, takže. Děkujeme, jak tam je. Tak já bych chtěl pogratulovat jak panu náčelníkovi, jak panu zástupcovi k novým funkcím, co se v životě může vlastnější o nikdy stát, že v každý chvíli dostává jako funkci. Osobně vítám ten nový vítr do městské policie a věřím tomu, že teď to není za mě jako za starostu, nebo každý jsme kandidoval za nějaké politické sdružení, ale za všechny sdružení před volbami. Myslím, že každý to měl někde ve svém to programu do kvalitní práce městské policie a věřím tomu, že teďka se k tomu, že teďka je velká příležitost, aby se tomu tak stalo. Takže děkuji, pokud budete mít nějakou otázku na oba pány, předpokládám, že tady s námi ještě zůstanou kluku, nebo se potom můžete dostavit na služební. Kontakty budou brzo zveřejněny na vás, dva předpokládám, aby jsme se vámi, jak my, tak občané mohli dostat. Tak děkuji. Usnesení tady bylo přijato, děkuji za představení jak náčelníka, tak zástupce náčelníka. A pojďme pan zastupitel Luka. Já si myslím, že bychom měli panu Ramešovi, který odcházel, poděkovat, protože jak odešel, tak tady tu půjky zakládal a pracoval tady, myslím si, že hodně let, tak za to by si podle mě zasloužil nějaký děkuji. Já myslím, že naši strany s tím problém není, pan Michal Vešel předsedal tomu debatu poměrně svěžně, ale já s tím souhlasím, my jsme tohle provedli, potom co podal pan bývalý náčelník Lípověd, tak já i pan místostarosta jsme zašli k jednotce, poděkovali jsme za to, že zde dala městskou policii dokupy a začali jsme hledat náhradu to, co musíme dělat jako management města. Takže toto proběhlo, myslím, že pan Rameš našel dál uplatnění, je to všechno v pořádku a běží. Myslím, že věci bude dál. Tak, děkuji. Přejdeme tady k bodu číslo 5. Bod číslo 5 jsou převody nemovitostí, tentokrát poměrně krátká záležitost, než to bývá běžným zvykem. Myslím, že máme jen tři materiály. Požádám tady pana bod číslo 5, převody nemovitostí. Požádám nám pana Miloše Krůfu, to máme představu tyto body. Dobrý večer. Obdrželi jste tedy materiály převody nemovitostí, žádost číslo 1, žádost o pozemku v Kalmíchovo Hradiště za
začnu zase z dola důvodovou zprávou. Žádost pana LL Míchovo hradiště o směru jeho pozemku, horné půdy za pozemek města, také horné půdy oba pozemky v katastrálním území Míchovo hradiště. Důvodem jeho žádosti je návaznost pozemku města na jeho další pozemek, který hodlá využít za účel výstavby rodinných domků podle schváleného územního plánu. Výměra jeho pozemku je sice o 297 m² větší, ale pan L. žádnou finanční kompenzaci nepožaduje. Žádost byla projednána v komisi správy majetku a rozvoje města. Komise směnu pozemku nedoporučuje ke schválení a doporučuje odchat rozhodnutí až po dokončení nového územního plánu. Rada města se zabývala žádostí 7.10. a usnesením 468 zvedení záměru na směnu pozemku neschválila a usnesením 469 dne doporučuje zastupitelstvo směnu pozemku. Parcelní číslo 25.78.54 o výběře 6.285 m² od návky dál na pozemek města, parcelní číslo 25.78.51 o výměře 5.988 m² od návky dál obavka u Míchova hradiště. Návrh usnesení zastupitelstvo města schvaluje nebo neschvaluje směnu pozemku. Parcelní číslo 25.78/54 o výměře 6.285 m² od návky dál na Míchova hradiště ve vlastnictví pana LL Míchova hradiště za pozemek ve vlastnictví města. Parcelní číslo 25.78/51 o výměře 5.988 m² od návku dávka u Míchova hradiště. Tak, děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, protože návrh je nedoporučené, nedoporučila ani rada města, ani komise správy majetku a rozvoje města. Máte někdo něco k tomuto bodu? Otázku, tady je doporučení ponechat rozhodnutí až po dokončení nového územního plánu. Znamená, že veškeré oblasti, kterých se může nový územní plán týká, budou stejně vyhodnoceny. To znamená, doporučení nepodává nic, kdo by nebude do územního plánu. Ne, to u této směny a u této plochy. Tyto plochy, jestli se napadu, tam je to plocha na Dolci, kde ta směna byla požadována a jak komise, tak rada, tak komise to vyhodnotila jako v jednu chvíli ne, nezajímavé pro město z hlediska územního plánu. Jde o to, že je to nevím, předpokládám, že to je na stavbu rodinných domů nebo nějaký prostor, který by se mohl stavět. V danou chvíli máme jiné plochy určené pro bydlení a jak prostoru za zámkem, tak jsou nějaké plochy a máme místní části a myslíme si v radě města nebo teda aspoň vykomunit za sebe, že ta směna není potřebná a já osobně se zde orientuju v návrhu komise i kolegu z rady města. Tak, pokud nikdo nemá další otázky, tak tady návrh usnesení zastupitelstva města neschvaluje směnu pozemků, jak dál již bylo řečeno, jaký byl návrh usnesení a které bylo podané. Tak kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato, 17 pro, asi zdrželi 1 proti. Dobrá, děkuji. Přistupme tady k bodu dalšímu. Druhá žádost je žádost o prodej pozemku v Kaubichu hradiště. Jak vyplývá z důvodové zprávy, jedná se o žádost doktorky Dagmar Malé z Denisova 54 Jičín, která zastupuje pana MK toho času Byte Praha 5 o zpětý prodej pozemku parcelní číslo 2337/2, trvalý travní porost o výměře 3425 m² v Kaubichu hradiště. Jedná se o pozemek, který dříve vlastnil a před časem prodal městu. Nyní předpokládá, že se během podzimu vrátí z Prahy do Míchova hradiště a chtěl by znovu nakládat s výpěstí na zmíněném parcele. Žádost byla projednána v komisi správy majetku rozvoje města. Komise prodej pozemku nedoporučuje ke schválení. Rada se zabývala
žádostí na svém zasedání 70. a usnesením 470 zveřejnění záměru neschválila a usnesením 471 z téhož dne nedoporučuje zastupitelstvo zpětný prodej pozemku. Návrh usnesení zastupitelstvo města neschvaluje zpětný prodej pozemku parcelní číslo 2337/2 trvalý travní porost o výměře 2425 metrů čtvereční v Kaunichovo hradiště panu MK toho času práv 5. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud není, pojďme tady hlasovat o předloženém usnesení. Tady, že neschvalujeme zpětný prodej. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Dobrová komise? To se bylo schváleno 18 pro, nikdo proti, 20 zdržel. A děkuji. A další bod, podbod tohoto bodu? Třetí žádostí je žádost o prodej pozemku v Kaunoškovice. Žádost pana N a paní N v Hořkovice z Míchovo hradiště o prodej pozemku 663 o výměře 58 metrů čtverečních v Kaunoškovice. Žádost manželé podávají na základě zjištění po digitalizaci pozemku. Přitom zjistili, že užívají pozemek města, protože na pozemek není možný jiný přístup ani zřízen věcné břemeno, mají zájem pozemek odkoupit. Projednáno bylo s osadním výborem Hořkovice, který doporučuje prodej pozemku ke schválení, dále v komisi, která také doporučuje prodej pozemku za cenu 250 Kč za metr čtvereční. Rada města usnesením 472 za 10.10. schválila zveřejnění záměru prodej pozemku. Doporučení rady k vlastnímu prodeji bude předneseno ústně. Číslem usnesení 500 z 26.10. rada doporučuje prodej pozemku také za 250 Kč za metr čtvereční. Takže usnesení zní potom, zastupitelstvo města schvaluje prodej pozemku parcelní číslo 663 v KU Hořkovice o výměře 58 metrů čtverečních manželům M plus M a N V Hořkovice Míchovo hradiště za cenu 250 Kč za metr čtvereční. Tak tady mám rozprávu k tomu dobru. Jestli máte někdo nějakou otázku? Tak pokud ne, tak kdo je pro toto usnesení, které bylo předneseno? Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jsem na úrovni komise. Usnesení bylo přijato, 20 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Toto bylo tedy bod číslo 5 převody nemovitostí. Přistupujeme k bodu číslo 6, to je uzavření smlouvy o zřízení služebnosti. Požádám opět pana Miloše Kruchu. Takže jedná se o uzavření smlouvy o zřízení služebnosti inženýrské sítě v KU Veselá Míchova hradiště. Tak zase z důvodové zprávy vyplývá, že zastupitelstvo 23. června 2014 usnesením 60 schválilo uzavření smlouvy v rámci stavby kanalizační stoky v KU Veselá Míchova hradiště se společností Stavmek. Na základě uzavřené smlouvy o uzavření budoucí smlouvy o zřízení věcného břemene z 26.11.2009. Po předložení smlouvy z podpisu společnost Stavbek oznámila, že je v prodeji, že již nechtějí nemovitosti zatěžovat věcným břemenem, ale že v podmínkách prodeje je uzavření smlouvy uvedeno. Společnost Stavbek kupní smlouvu ze dne 9.6.2015, právní účinky ze dne 10.6.2015, zápis skladu proveden dne 9.7.2015 prodala nemovitosti společnost SV Real Estate Management SRO. Z důvodu změny vlastníka zatížených nemovitostí je třeba uzavření smlouvy znovu projednat k zastupitelstvu města. Uzavření smlouvy zastaných podmínek, tak byly smluveny v původní smlouvě. Jedná se o výtlak kanalizačního potrubí z Veselé na čistým odpadních vod Míchovo hradiště. Není tam teda situace, to co se omlouvám, je to vlastně pozemky, které jsou v těsné blízkosti silnice Míchovo hradiště Veselá naproti firmy Mále. Projednáno bylo v radě města, ta doporučuje smlouvu o zřízení služebnosti ke schválení. Pak jsou dvě usnesení, zastupitelstvo města revokuje usnesení zastupitelstva číslo 60 z 21.36.
Já se to zastavil, děkuju. Jinak tam máte přemoženou, stejně měli občanek na hranití smlouvu, jedná se vlastně o služebnost pro věcné břemeno, kde vlastně město pokryje 50 korun za to, na to břemeno budeme mít. Čekal se pouze na prodej vlastně té lokality a to není to nic další. Tak teď otevírám rozpravu, jestli to někdo nechcete. Kdyby tomu tak není, tak přistupné hlasování jsou tam dvě. Usnesení první tady bylo, že revokujeme usnesení zastupitelstva města číslo 60 ze 2000 ze dne 23.6.2014. Přečtěno, kdo je pro? Proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato, 20 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Druhé usnesení, že zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o zřízení služebnosti inženýrské sítě pozemky KAU Veselá u Mnichova Hradiště v rámci stavby Mnichova Hradiště Veselá kanalizace společnosti SVRA Estate Management SRO sídlem Kudelíkova 1224-42 Žižkov Praha 3 IČO 02-62-70-35. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato 20 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, přistupujeme k bodu 7. Plnění investic města. Opět požádám asi v další kroku krátký komentář. Tak vidíte. Programu jsme měli k 30.9., ale ta informace o plnění se staví k 15.10., což si myslím, že je jednou dobře, že to je přesnější čísla. Tak jako vždycky jste zase v tabulce obdrželi, kterou jste obdrželi v příloze, jsou uvedeny všechny investice, které zajišťuje náš odbor v letošním roce pro dopravného rozpočtu, tak jak byl schválen při jednání zastupitelstva 7.9. Investice jsou seřazeny přehledně členy podle paragrafů a celkový objem činí 23 755 tisíc. Z tabulky dál vyplývá, že 15.10. činilo plný investic 2 528 000, to znamená 11%. Že je realizováno celkem 31 akcí. Dotazy do pátku žádné nedošly. Já mám ještě pár bodů, přeci jenom za ten čas, který uplynul od odeslání materiálu, tak se malinko něco změnilo, jestli tam je možný dát tu tabulku. Radku. Takže řádek číslo 2, generál bezbariérovosti. Dál chtěl bych doplnit, že navíc byla tedy provedena oponentura návrhu inženýrem Šikou, což je odborník na dané téma a kde bude sloužit jako podklad pro další žádosti o dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. V řádku 3 centrum města bude i předmětem nebo na programu dnešního jednání debata nebo pozvánka na debatu, která se uskuteční příští pondělí 9. listopadu. Řádek číslo 4 autobusová zastávka Veselá. Probíhá zpracování projektu, píšeme, a to už tedy trvá od jara. Byl to úkol pro osadní výbor Veselá, realizace není ohrožena. Pokud k ní nedojde, bude řešeno v páté rozpočtové změně a akce bude muset přesunuta být do roku 2016. Dopravní řádek číslo 6, Jiráskova ulice, dnes ve 14 hodin byla tedy ulice slavnostně otevřena a dnes ještě tedy slouží provozu. Řádek 9, silnice průtah 600/2, podle poslední informace generálního projektanta, kterým je sudob, je možné v roce 2016 pokračovat na úpravách projektové dokumentace. Řádek 15, Rybní Hoškovice, tam bohužel musím konstatovat, že dotace nebyla přiznána ani v druhém kole. Jsme počítali, že ještě na podzim máme určitou šanci. V řádku 16, revitalizace Tuny Hradec. Počítáme s tím, že realizace nakonec proběhne ještě v letošním roce v omezeném rozsahu z vlastních prostředků, tedy z běžných výdajů. Materské školky Veselá, organizace 1320, pod řádkem 19, tedy tam na základě místního šetření, které proběhlo 23. října, myslím, že nebude nutné lapol, čili lapač olejů instalovat. Poslední bod, řádek 23, bezběrový vstup do knihovny. Tady
Zřejmě bude nutné ještě komplexnější řešení, které bude pokračovat v roce 2016. To znamená, že se pokusíme požádat o škodovku o posun dotace, no, přesun dotace na rok 2016. To je asi tak všechno v těch úplných investic. Děkuji představení, ale když chtěl jsem bezbariérovou vstupu do knihovny, se povedlo získat dotaci, ale v poměru na tu investici, která přijde nepříliš vysokou, ve teď je korunu díky, jsme tohle 60 tisíc a ty náklady na to bezbariérový vstup se blíží spíš 300 tisícům. A je to velmi komplikované v té knihovně, takže jsme požádali ten přesun, s tím se snažíme možná i vyřešit zateplení toho vstupu, který, vy si znáte, jak to v knihovně vypadá, jak je tam kámen. Zase dost prochladává knihovně, takže jestli se tam v zemi přičí z knížku tam toho kamene, tak to je spíš na, na pořádnou půli. Takže proto je to přesně. Tak, máte někdo otázku k investicím? No, možná ještě k jásku, co bych dodal, že tam myslím, že jste rozpočtové změně, nebo tady, on to čerpání není veliké, protože samozřejmě ty největší faktory přicházejí teďka. Chce se stihla v rámci termínu dělat, což je výborný, možná přávají počasí, ale teď je potřeba i zpapírovat a dokonce vystupnout, vyčtovat, aby nám byla přiznána dotace, které to nejvíce. Tak tam se někdo zahlad do ruky. Já bych si těm ústavcem zpráv těch 11 silných, kteří se osvětli tu studii opravdu na kolení hodice. Tak studii opravdu na kolení hodice proběhla, myslím, ve třetí rozpočtové změně, nebo první rozpočtové změně. První rozpočtové změně. Šlo to, že město má vypracováno, tak z jakého roku, to je ta kašparka z roku? Územní studie je asi z roku 2006 nebo 2007, jestli máš na mysli studii, kterou dělal architekt Štěrba. Přesně tak. Město tam vlastní pozemky a z popudu osledního výboru vznikl návrh na to, aby tam probíhala studie. Schválili jsme ji v rozpočtové změně. Probíhá studie, jestli je možné se připojit na silnici třetí třídy. Já jsem to ještě před vám ještě neviděl, že jim měl byl už se finalizuje nebo šlo to. A tam zase se zjišťuje, kudy by měla být vedena cesta. Je tam potom ještě dále soukromý investor, který tam má pozemky. A pokud tam budeme chtít budou, pak se budeme k tomu přistupovat stejně v rádi města a na vřesto by to vstupuje jako u jiných, to znamená, pokud chce nějaké lokalitě investovat, není zde cesta, tak by se měl spolu podílet na tom budování. Ještě bych chtěl říct, že minulé pondělí proběhlo tedy jednání architekta města se zpracovatelem s projektem a ten výsledek jsem dneska tedy obdržel a samozřejmě s ním bude rada nebo i komise seznámena. Děkuji. Tak, já bych chtěl taky kdy jednak otázku, zdali se teda bude řešit ještě nějaký věc, těch nesvětů, jestli tam bude nějaký varovný světla podmístě nebo něco takového. Další věc, já jestli si dobře pamatuju, možná, že se pravdu je taky možný, ale původně se uvažovalo o tom, že se tam zřídí nějaký zpomalovací postruvení ve prostředku, nebo tam je kolem toho přechodu, aspoň jestli si to dobře pamatuju. Protože teďka mi to připadá, jestli si teďka lidi stěžovali na to, že tam teda ty auta jezdili nepřiměřeně rychle, tak teďka tam mají teda opravdu připravenou náhradu dálnici a pokud se tam teda městská policie na to trošku více zaměří, tak si to tam budou prostě uhánět jako široni. A pak mám ještě jeden takový, no, dotaz. Tak ten termín původně byl plánovaný teda o něco dřív, ale o to nejde. Tak tady tomu řeknu, že já když jsem na té stavě byl skoro každý den, tak myslím, že ve čtvrtek, když jsem se ptal, kdy byly dokončeny části přechodu pro slepce, tak mi bylo řečeno, že byly uvedeny 3 palety. Jak to tak bývá? V České republice stěžujeme si na cizince, kam se přijde, krademe si tady sami. Předpokladem, jo, protože slyšeli jsme různý, jako že to byl nějaký pán vozíčkem, tam přijel, dostal se k nám taky, že v městském skladu, kde jsme skladovali ty kosky, že se tam někdo přehazoval přes zeď. Určitě to nejsou lidi zvenčí, jsou to lidi místní, nikoho jsme neviděli, nikoho nemůžeme našknout a já si myslím, že tady to je značně na féru. Co se týká těch dalších dvou otázek, tak ta první je, ano, bude zřízené, světla budou zřízeny,
po provedení té kolaudace, té první části, protože ty světla tam byly dodány ex post a nebyly v tom projektu, kolaudace vlastně bude probíhat teďka. Vůbec ničemu to nevadí, ten prostor není ještě zkolaudován, může se po něm jezdit, všechny značky, všechny svislí, vodorovní značení tam je. A kolaudace proběhne během toho měsíce. Ten projekt končí až v listopadu, to znamená oficiálně, že do té doby to musí zkolaudovat. Takže to je k těm světlům a jestli bylo zprovozněno v prosinci nebo začátkem na jaře, Tak a co se týká těch ostrovů, ostrov jak měl vzniknout u takzvaného Manhattanu, nahoře tam vzniknul podle projektu a ze spoda měl vzniknout Úžení, platí to, na to se ptali někteří občané na Facebooku města, jeden mi psal e-mail. Toto my neovlivníme, jsou nějaké normy, ty jsou dané zákonem, nový přechod a sedm. My jsme, záleží to samozřejmě taky na to, aby za náma přišla ta organizace, která zřizuje, nebo ten, kdo zřizuje tu organizaci, či ředitel, či vedení té organizace s tím problémem, nebo občané, tím to je poprvé, to slyším, souhlasím s tím, ale poprvé, my jsme s těmi argumentáči a hlasiči určitě. To je to jednotka požární ochrany naše, rozhodli jsme se v nich investovat, ať prostě ty výjezdy jsou rozhodně menší frekvenci než slidky dole. Myslím, že to na tom můžeme se setkat s výjezdovkou, pobavit se o tom. Takhle jsme třeba jíka pomáhali, ale vypadá to, že pomůžeme HZS, to znamená, jak říká, jak spisar kolajský profíkům, hasičům, kteří vyjíždějí z ulice Hřbitovní a to tam poměrně složitý, tak by se nám chtěla aspoň instalovat zatím zrcadlo, aby viděli, kam vyjíždějí, aby tam nebyla nějaká bouračka. Chtěli bychom tam možná budoucnu instalovat světla, ale to nejspíše nejdřív se rekonstrukcí 610. Toto všechno děláme nad rámec, mělo by se to zabezpečit samozřejmě stát, respektive kraj, ale často to tak bývá, že když je problém ve městě, a je třeba krajská silnice, tak to vždycky platí město, když je to věc navíc, takže jsme se na to zvykli, tak povíme. A to zrcadlo se tam, nevím, jestli ještě letos, ale to se tam objevil. Já bych se ještě dotval ty jáskupce, tam ještě budou probíhat nějaké stavební úpravy, co se týče třeba chodníku o konkrétní čísla pokusného 922 a 923, tam je značně nesoulad s tím, co bylo původní a teďka to tam je osazené. Tak ten, jak jsem říkal, ten projekt, dneska to bylo ten ředitel silnice, protože byl zábor toho prostranství a chtěli jsme ji už zprovoznit. Ten projekt běží u konce listopadu, běží ještě různý jakoby kosmetický věci, třeba v obránců míru, která byla součást toho projektu, tak dneska se myslím ještě vlážilo tam dole a všechny připomínky, které máte, tak asi nejlépe na Pavla Krále, protože mě taky dneska psal jen z občanů, že zrovna nějaká věc mu úplně jako do detailu nebyl, ještě nějaký nástřih. A já se přiznám, že samozřejmě z té starostovské funkce neznám všechny normy a nevím, co všechno má být. Takže tak. Jsou tam, teď nevím, jestli to je ten činžovní dům. Děkuji. Je to ten činžovní dům s těmi stromy? Ne, to je úplně dole. Tak možná potom Pavla Krále, jinak tam ještě probíhal nejvíc těch prací, tady v té části. My jsme se snažili těm domům vyhovět, tohoto možná, je to asi pro všechny, tam vidíme bývalého starostu. Všichni, kteří znají trošku samosprávu, tak vědí, že udělat cestu je někdy dost složitá věc, protože sice děláte chodník a pak zjistíte, že půlka zeleně patří k činžáku a není vaše a vy ani nemůžete stavět. A že se tam musíte dohodnout s těmi všemi, kteří tam mají ty vjezdy. UMH centra je vjezd na to parkoviště, tam je taková mřížka a je tam díra. Já jsem hned zavolal, aby jsme to opravili, rychle mě zastavili na odboru, že to není naše, že to opravovat nemůžeme, takže jsme našli vlastníka, vlastníkem jsme se spojili, tomu jsme nabídli, aby to firma udělala, a jenom jsme to skoordinovali, to budou dělat, takže takových drobností se tam hodně ladí. Včera jsme řešili s některými zastupiteli světla na svícení přechodů, který je samozřejmě bezpečný, je fajn, svítí až dost, takže se budou ty světla možná ještě trošku přizpůsobovat. Takže takovýhle detaily. Tohle jsou, myslím, věci, které jsme schopni vyřešit. Za mě, já sám třeba jsem byl včera překvapen, jak široké jsou parkovací místa. Bylo mi dneska řečeno, že to je podle normy, která se mít nedá. Nicméně, že asi se může stát, že za nějaký čas my budeme opravovat jenom tu hlavní čáru a ty
jakoby ty sloupečky, ty fochlíky, když to řeknu, tak třeba, nebo já nevím, jenom prostě přišlo mi to, že to je přehnaný, že těch 6,2 metrů už je 7 na to jednou, to je hrozně veliký, ubíráme tím zbytečně parkovací místa pro občany, a prostě jsou nějaký normy a myslím, že teď si to bude sedat a uvidíme, kdy budeme na jaře. Toho, čeho já se bojím nejvíc, že tady byly různý obavy, jak ta stavba dopadne, bylo to velmi rychlý. Myslím, že tam byly nějaký problémy s optickými kabely, myslím, že se to povedlo docela vyřešit, ale bylo to dost veselý. Zase jako lajka, ale nechci do toho, tak si myslím, že tam jedno místo, kde by mohla vznikat kaluž, ale to je potom případně na reklamaci, s tím prostě uděláme firmy za to zodpovědné, má to proměřený. Povedlo se k tomu udělat plno věcí navíc v rámci těch 7 milionů, které jsme schválili, ku podivu, protože hodně materiálu jsme využili na místě. A třeba k hřbitovu se povedlo udělat plno věcí z asfaltu, kde byla taková ta pětka, kostka. A tam se nám to rozpadalo, potom jezdili auta, takže plno věcí jsme se povedlo kolem toho dochytat. Dokonce i ty stromy, ty vznikly vlastně jakoby během toho, po diskuzi s občany v tom činžovním domě. Kolem těch stromů ještě budou kulaté hlavičky, dokola těch stromů dvou, nebo čtyř. Také po diskuzi s architektem města, s těmi občany v tom domě, ty tam byl přiřazený teprve na jaře, protože už mobily až nechceme tam dávat na zimu, kdyby se zbytečně ničil a lidi vlastně nebudou využívat. Takže jak udělat drobnosti se budou konat a počítáme s tím, že na jaře se třeba najdou nějaký reklamace drobný nějakým opodobně. Tak, máte ještě něco k investicím? Asi nejsem jistý, že jste právě sám prosil představit, kde pak byl ten komentář na řádku Kutná, který vás poprosil, jak je aktuální plánovost s tou výdělnou a s tím, jak jsem vlastně nepřidovala, tak to si bude spojovat. Tak tam tady vzniklo poměrně živelně, tak jak se řekl, jak se rodili ty změny, že samozřejmě vznikly ty pracovní skupiny, o kterých některý se vypadá, se možná zapomnělo, ale ním tomu tak. Vznikla pracovní skupina ke školkám a k jídelně a my jsme včera se bavili na pracovním setkání zastupitelů o tom, že z té pracovní skupiny vznikly nějaké varianty, jsme dali architektovi města, aby je prověřil, my vám pošleme zítra nebo pozítří v tom balíku všech věcí, návrhy, s kterými přišel architekt. Už jsme to probírali v radě. Ten návrh, který z toho vyšel, je, že by jídelna, která v danou chvíli je poměrně znatně potřebná, vznikla místo Domu dětí a mládeže. Dům dětí a mládeže, ta budova, která je silně neekonomická, protože tam opravdu už je na hranici svého dožití, stejně jako ta současná jídelna, to jsou ty budovy z těch 70. let, tak by byla zbourána. A bylo by to vlastně první patro nad tou jídelnou, kdy ty provozy dole by se vydávalo, když ten provoz toho vydávání končí, tak zhruba začíná provoz toho DDMka, takže v tu chvíli by to bylo poměrně praktické. Máme zde i požadavky do rozpočtu na rekonstrukci kuchyně v mateřské školce Mírová a požadavky od rodičů, a samozřejmě to sami vidíme, na kapacity mateřských škol. Takže ten projekt vypadá tak, že kde je současná kuchyně v budově školky Mírová, tak ta kuchyně by byla zrušena. Vedle té Mírové, kde je dneska DDMko, by vznikla budova, té přízemí by byla jídelna s jednou kuchyní velkou, která by byla buď opticky rozdělena, nebo dohromady, nebo na půl, to se ještě řeší s hygienou. A my bychom tím vlastně jakoby centralizovali dvě kuchyně v jednom, takže nám by takhle pár metrů vedle sebe vznikly dvě kuchyně. Prověřovali jsme to různě, potom předložili materiály, jsme obvolávali republiku a zjišťovali, do jakých školek je jídlo dováženo, jak to vlastně je právně, technicky. A vlastně by nám vznikla kuchyň jako jakousi posunutá, měli bychom jednu kuchyň, nemuseli bychom investovat do dvou a místo té kuchyně by vznikla nová třída. Takže bychom rozšířili školku, kuchyň bychom měli jednu pořádnou, kvalitní a byla by nová třídejna a nad tím by vznikl prostor pro DDM. S zástupci Domu dětí a mládeže už jsme se o tom bavili jsme se na náhradních prostorech, nějaké možnosti. Oni představili svůj scénář, co by rádi chtěli, teďka diskutujeme. Teďka ještě vlastně města vypracovává investiční záměr tady tomu. S tím, že pokud se nám povede všechno rozjet letos, tak na rovinu hotovo máme nejdřív 1.9.2017.
chceme mezi tím se snažit požádat o nějakou dotaci na rozšíření školek a trochu klidně. Ale já budu poměrně optimista, myslím, že na ten podzim 2017 bychom to všechno mohli otevřít. A ta ulice Mírová by vlastně byla tím jako centrem toho vzdělání předškolního, současně pro školáky, a bylo by to pro volný čas. Je to taková klidná ulice. Ten prostor je dneska jídelna, aby se zboural ten dům a vzniklo by tam vlastně zeleň. Buď by se používala pro školku, nebo to mohl být parčík, to záleží, jak nám jdou metry podle hygieny na děti. Takže to je věc, my jsme si to už včera řekli i mezi těmi 10 zastupitelem 12, kteří se včera sešli. Nám to pošleme a budeme chtít do rozpočtu, které já za sebe budu to navrhovat, myslím, že jsme to už probrali i v radě, jako asi nejkompaktnější řešení, které není příliš nákladné na investice, nebo tady je nákladné, že musíme počítat, že bude investice něco kolem 30 milionů. Ale povede se nám zkompaktnit ty zařízení. Další varianta byla postavení to vedle první základní školy, jak je ten zelený plác, jak on by byl největší přínos, kde je dneska to doskočiště sokolovské, největší přínos, že by vlastně děti z první základní školy mohly jít suchou nohou do jídelny. Je to tam dost napjatý, bylo by to těsně na metry, byly tam problémy s tím, že tam jsou třídy do té zelení a oni by byly zastíněný. Tak byla varianta nechat ještě upášit ten projekt, který zde byl. A pak poslední varianta, ale to prostě to můžu jenom říct, jako opravdu bar, to se rezervovalo skoro taková hypotetická, že ani jsme to neprověřovali, ale dali jsme si všechny scénáře na stůl a jedna byla třeba zeptat se majitele MH centra, který mají velkou budovu, že jestli ty prostory dlouhodobě míní používat tady tomu. Prostě zkoušeli jsme všechno, prověřovali jsme to opravdu hodně. Není to tak, že bychom tady půl roku seděli a říkali si, co s tím uděláme, ale řešili jsme to ono. Je to prověření teďka hasičem a hygienou, tady ta varianta, a píše se investiční záměr. Má centrum a špatnou organizaci, tam byl problém s financí. Třeba, říkám, že to je opravdu spíš jako takový usměrný. My jsme si říkali, kde všude máme nějaký velký prostory, co by se dali použít, a který jsou v centru. Ale každopádně tady to je varianta. Já vám ji pošlu, navrhneme do rozpočtu v danou chvíli. Pokud se to povede schválit v rozpočtu, tak můžeme rozjet projektovou dokumentaci tak, aby se v létě vybral dodavatel a ten dodavatel mohl někde na podzim kupnout. Takže ten dodavatel projektovní dokumentace by se měl vybírat formou architektonické soutěže, kterou by zorganizovat pravděpodobně vyzvat kde architekt na základě všech požadavků zpracuje zadání pravděpodobně vyzvat. A současně ještě jednáme o variantu tamhle vidí paní zástupní z Jeselské, ty mála zpátky. Řešíme i to, že nemáme úplně demografickou studii, to bych neřekl. Máme demografický výhled, který je daný podle matriky, který je daný podle toho, kolik mám dneska dětí ve školkách, podle toho, jaké jsou trendy. A dá se předpokládat, že počet dětí ve školkách se u nás Vnitřkové Hradiště další 3 roky nebude snižovat. Neříkám, že se bude nutně zvyšovat, ale nebude se snižovat. Letos jsme měli převis 50 dětí. 14 je v předškolní třídě, které mimochodem to jsem nezmínil, mám na tím docela dobré ohlasy, na ní mám. Kdybyste někdo měl jiné, tak mi dejte vědět. Některé se nám hlásily, že našli to, že tak jako lidi schání školku, tak se hlásí různě, ale i tak ten převis zůstal někde kolem, musím někde mezi 20-30 dětmi. Stejné to je na příští roky a pokud bychom chtěli nabídnout rodičům školku, další 24-28 míst ve školce od 1.9.2016, tak jediná varianta je montovaná stavba, modulární stavba, kontejnerová stavba, chcete-li, která by byla umístěna v prostorech zahrady v Jeselské, kde by vlastně byla položena jako mezi hřištěm a tou současnou budovou. Architekt města dostal za úkol taky zpracovaný investiční záměr, myslím, že včera nebo dneska mi přistál na e-mail, ještě jsem ho neviděl. A současně řešíme dotace na tady tu stavbu. Ta stavba tam by měla výhodu tu, že jednak kdyby na ní nebyla dotace, dá se pronajmout, kdyby na ní byla dotace, no my jsme se dohodli, že chceme z našeho rozpočtu, tak ten ohled je mezi 5-6 miliony, tak tu stavbu můžeme kdykoliv odvést.
a současně dala by se i využít tak, jestli tam znáte, tam jsou vrata, je tam asfaltová cesta, kdyby se ta budova nepoužívala pro školku, což teda nepředpokládám, je máme za mého vedení nebo dalšího starosty, ta další 4, 5, 6 let, tak by se posunout vrata a dá se použít pro cokoliv jiné. No, že hledáme nějakou prostě multifunkční využití toho případné, aby jsme to všechno nestavili na jednu věc a pak se to nedalo změnit. Tyhle věci vám pošleme, budeme navrhovat do rozpočtu a současně se na to stačíme se na dotace. Máme tu nějakou jako přes ministerstvo školství i ten nový evropský fond IRO. Takže tolik z pracovní skupiny. Tak jsou tady další pracovní skupiny. Pracovní skupina k letišti, ta se teda tam ta trošku, to je jediná, která vlastně jako by nebyla aktivizována, a z toho důvodu, že my zatím nemáme žádné zprávy o tom, že by byl posun na letišti. Nicméně budu ještě iniciovat, aby se ta skupina sešla, jakmile budu mít zprávy z úřadu pro civilní letectví, kde to vypadá, že se tam prakticky nic neděje. Jinou věc, které jsme věděli, je, byl tam nějaký předpoklad na světlení té dráhy a plotu, ale to už je předpoklad několik let a to rozšíření, o kterém se tady psali petice před 2-3 roky, tak myslím, že na úřadu pro civilní letectví je, nechci to, nemám to potvrzený oficiálně, že nejsme město součást toho řízení, ale myslíme si z toho všeho, že tam je, nicméně nebude vydána, pokud nebude změněn typ provozu toho letiště, takže prostě to už bychom se dozvěděli. V jednou chvíli si myslím, že letiště je klidu. Budeme vás zase informovat stopitele, jsou tam ještě jiné možnosti využít toho letiště, je tam nějaký sportovní varianta, jsou vlastně 3 hráči na tom letišti, kteří za námi nějakým způsobem chodí jednou za čas, nás informují o tom, že by něco chtěli 3-4 měsíce rozmezí. Takže jakmile bude něco aktuálního, to se předložíme všem. Myslím, že už jste si zvykli, na tohleto vedení se snažíme ty věci řešit hodně otevřeně, takže jakmile bude uděláme pracovní jednání, nebo se zveme, řekneme, co bude letiště novýho, a zavedeme tu pracovní skupinu. Další pracovní skupiny máme hodně, to byl takový sport, jeden čas tady byla na budovu klubu, tam bych předložil dalšímu zastupitelstvu a k rozpočtu, kam jsme se dostali. Tam se řeší ta varianta, vejde se tam muzeum, nevejde se tam muzeum, má tam být, nemá tam být, co všechno je potřeba, nová kulturní organizace města, jak by mělo vypadat Ičko, tohle by mělo být rozhodnutý do konce roku. Já osobně budu překládat to, aby se příští rok dokázala už konečně upravit alespoň střecha. Nic jiného. Takže to vám dokážu předat na dalším zastupitelstvu. Tak přiznám se, že v tom povídání jsem se ztratil, v jakém bodu jsme, ještě jsme v investicích. Máte co k investicím nebo ne? Ještě. Pokud ne, pojďme hlasování o usnesení. Tak, usnesení je, že bereme na vědomí informace o budu investice a komunální hospodářství o plnění investic k 15.10.2015 letu. Dvě proti, zdržel se, navrhová komise. Usnesení bylo přijato 20 pro, nikdo se nezdržel, nikdo platí. Děkuji. Změna rozpočtu, čtvrtá. Tak, prosím paní Kolomazníkovou, kterou současně bych chtěl takto veřejně pochválit, že jsme měli tady školení o finančním zdraví města a vypadá to dobře. Nebudu se k tomu zavolat do detailu, ale myslím, že takže držíme mandatorní výdaje pod kontrolou. Tak, večer. Předkládám teda změnu rozpočtu, že to je rozpočtové opatření. Tam pokusím se krátce jenom krátké průvodní slovo, protože materiál jste dostali dopředu poštou nebo e-mailem. V zásadě navrhuji navýšení příjmů o 868 000. Co se týká daňových příjmů, nenavrhuji zatím žádnou změnu, i když stále populhávají vlastně daňové výnosy z příjmu fyzických osob z podnikání. Tam počkám ještě ten měsíc, jak se to vyvine, jestli tam bude potřeba ještě nějaká úprava nebo ne. Ale v zásadě tam se nejedná o nějak zásadně velkou částku, která by nějakým způsobem ohrozila rozpočet, když by se nenaplnila. Tak jedná se zhruba, jestli budeme snižovat plus minus o 500 000. Pak nám pokulhává výnos daně z přidané hodnoty.
tam spíš spoléhám asi na to, nebo spíš si myslím, že se jedná o časový nesouhlas mezi inkasem této daně na celorepublikový úrovni a převodem na ty rozpočty obcí, protože tato daň víceméně v rámci ekonomiky republiky je velice příznivá. Ten výnos je vyšší, než byla republiková prognóza. Já jsem v podstatě ten svůj odhad dělala z ty republikové prognózy, tak nevidím důvod, proč by ta naše daň neměla být naplněna. Ale zatím pokulháváme zhruba o 2 miliony korun ve stejném časovém období letošní rok, loňský rok, ale říkám, tam si myslím, že by to měl být spíš ten časový nesoulad, takže tam se taky zatím nenavrhly žádné úpravy. Co se týká dotací, tam navrhuji úpravu o 1 172 000. Zásadně tam je vlastně jenom jakoby průtoková dotace 953 000 pro školy. Tam se jedná o dotaci, kterou si sami nárokují školy a my jsme jenom prostředníkem, kde po tu dotaci dostaneme a pošleme ji na konečného příjemce, žadatele té dotace. Co se týká nedaňových příjmů, tak tam navrhnu navýšení o 1 696 000 a tam je jedna příznivá a v podstatě zásadní záležitost, že jsme již obdrželi dividendu VAKu za to, že máme akcie VAKu. 1 680 000 je teda ta dividenda, jinak jsme zhruba asi 8% akcionářem této společnosti. Takže celkové navýšení příjmu o 2 868 000. Co se týká výdajů, tam ty jednotlivé změny máte popsány, nebo snažíme se vždycky popsat tu změnu v tom komentáři, v těch poznámkách, takže tam jenom konstatuju i, že provozní výdaje se snižuje o 805 000, kapitálové, tedy investiční výdaje se snižuje o 1 710 000, takže celkově snižujeme výdaje o 1 515 000. No a vlastně takový to závěrečný, že touto rozpočtovou změnou se zvyšuje přebytek rozpočtu 4 683 000, takže celkově přebytek rozpočtu po této rozpočtové změně je 13 424 000 a pokud by tento rozpočet, tak jak je navrhnutý, nebo i s těmito úpravami, byl naplněn, tak bychom měli mít 36 milionů na konci roku 31.12. To číslo bude asi trošku jiný, protože určitě dojde k nějakým úsporám, k nějakým přesunům ještě do konce roku, asi z roku na rok, takže potom na konci roku a potom teda až to vlednou vidíme, jak to dopadne, ale zatím ten předpoklad je 36 milionů. Takže to je asi k tomu teda krátce. Tu rozpočtovou změnu byla předložena finančnímu výboru, který doporučuje ke schválení a rada projednala tento návrh, takže tam taky do Děkuji. Já se ještě ptal v tady té, jestli máme bod zprávy z výboru, ale zastupce výboru tady vidím Františka Úředníka, jestli ještě někdo o tom kolo mezní. Něco má finanční výbor, chce zadat? Ne, dobře, doporučuje. No, tady mám rozpravu k tomuto bodu. Pod tomu nic není, tak navrhu usnesení, které zní. Zastupitelstvo města schvaluje změnu rozpočtu čtvrté rozpočtové opatření v roce 2015 do přílohy. Děkuji, kdo pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo přijato, 20 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. Bod číslo 9 je schválení rozpočtového výhledu města v roku 2019. Ten materiál jste dostali v tištěně do toho skladu, byl vám představen s panem komisařem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu a možná jako poradníku, jestli chcete něco říct. Ten materiál byl představen přímo autorem, tak tam asi k tomu já nic. Spíš
už jasné, že co potřebujete vědět, rozpočtový výhled se vlastně musí schvalovat podle toho zákona 250 z roku 2000 v rozpočtových pravidlech, je to přímo povinnost, jinak je to správní delikt, který bychom mohli dostat pokutu. Schvaluje se obvykle na 2 až 5 let, jak tedy říkal pan tesář, a vždy se musí schválit, když třeba byl schválen loni nebo předloni, takže se musí schválit, vzniknou zase, budou takové změny v hospodaření toho města v rozpočtu, které nějakým způsobem zásadně ovlivní v podstatě ty příjmy výdaje anebo to financování, to znamená, když se rozhodnete, že bude potřeba na nějakou větší investici úvěr, tak se musí udělat změna rozpočtu, protože ten úvěr, ta povinnost vlastně města splácet se musí prostě do toho rozpočtového výhledu zapracovat, zrovna tak, když je změna rozpočtových pravidel, která má za následek, že máme 10-15 milionů navíc příjmech, tak by se taky měla udělat změna do toho rozpočtového výhledu. Takže to je vlastně to velkou rozpočtový výhled musí dělat, protože vlastně dává obrázek o tom, jak by to financování toho města mělo v těch příštích 3-5 letech rámcově vypadat. Tak já bych jenom zopakoval krátký sumář za něco asi z toho oboru. Ta prognoza je poměrně příznivá další roky. V danou chvíli víme, že máme dobré provozní saldo, znamená to, dokážeme ufinancovat ty svoje mandatorní výdaje. Nicméně to je v rámci té schodky v ohrožení, že je tady riziko tlaku na provozní výdaje budov a organizací města, takže na to bychom si měli dát pozor. Máme nějaké jisté příjmy dlouhodobě a samozřejmě v těch slabých stránkách je tady jedno malé mínus za ten dluh. Obecně, já jsem velmi rád, že jsme to udělali, vidíme, že dokážeme splácet svoje závazky, že současně máme na ten provoz a nějakou družbu. Není to úplně na velký rozmach, protože tam bylo vidět, že na ty investice máme mezi 15 a 20 miliony ročně. A já jsem byl některým věcí docela příjemně překvapen. Myslím, že když tady to schválíme, tak jak jsem říkal, do další party na radnici je kryt. To znamená, z povinnosti zákona budeme mít zadosti učiněno a ten materiál, myslím si, že je docela přínosný pro každý zastupitel. Takže můžeme přistoupit a otevírám rozpravu. Dovolím poznat, jakou materiálu, já jsem úplně nezaznamenal tu jeho vysokou přidanou hodnotu proti těm materiálům, které tady finanční a školský odbor neustále předkládá, že pro mě rozkošel, že pro mě je závěrečné učení, že pro mě je připravený s výhledem. Mě naopak přišlo, že to možná mělo být nejvyšší úroveň. Takže já třeba za mě bych byl rád, kdyby příště to opět dělal finanční a školský odbor, když fakt, že to je jako zátěž, že je výhodnější to se outsourcovat, ale nemyslím si, že to nějak přispělo jako větší prohloubení jinosti vystupitelů. Děkuju, já myslím, že to musí každý zastupitel hodnotit podle sebe, pro ty nový zastupitel, že to je přínos, a to třeba pro sebe beru jako přínos pro starostu. A myslím, že to je možná v tom, že když už někdo zastupitel nebyl, tak to může vidět jinak. Já tady bych si dovolila odporovat, protože mě to přišlo pro mě třeba osobně, a jak jsem slyšela reakce kolegů zastupitelů, tak asi první, co nás vstupovali, to přínosný materiál, a tak asi další pohled na hospodaření města někoho nedal, jakýho někoho zvenčí, který do nás vyšel soudní. Takže asi to je. Myslím si, že to naopak přínosný pro nás byl. Já osobně jsem byla ráda, že ten pohled zvenčí byl, protože když vám to řeknu já, tak to nemá takovou váhu, než když to řekne někdo zvenčí. Přesně tak, já myslím, že tady to taky současné. A je to ty prezentační schopnosti. A já se zeptám, jestli ten materiál jakoby podstatně odlišný od toho, kde byste tu zprávu dělali nebo váš kontrol? Takhle, já jako ten rozpočtový výhled po těch zkušenostech, kdy jsem začínala, to řekněme, 10-12 stránkovým materiálem, který mi dal dost práce a v podstatě se schválila nějaká čísla, byť jsem tam měla to odůvodnění a nebyla poptávka po tak podrobném členění, tak jsem jaksi dělala méně podrobně. Když jsem potom dělala na 3 stránky, než potom je tohleto. Takže to říkám jako na rovinu.
Co se týká analýzy financí, tak já si ty ukazatele nějakým způsobem dělám. Tam pan Tesař vlastně i jednu z těch tabulek, tam má tu moji, kterou jsme, jak jsme si komunikovali a dávali podklady, tak vlastně jsem mu taky posílala nějaký informace, nějakou tabulku, tak dokonce jednou použili v tom svém materiálu, tak já si prostě to dělám taky, ale jako já bych to asi neuměla tak odprezentovat, jak to umí on, to jako říkám na rovinu, protože on je rodilý řečník takový a je zábavný a zajímavý a já zase tu výřečnost takovou nemám. Jo, já bych možná ten materiál za sebe postaral, co máme dlouhou diskuzi, dokončil s tím, že u starostů je to bylo celé kvitováno a myslím, že volených zástupců, když nejsme ekonomové, tak to není úplně jednoduché pochopit, jak to celé ekonomicky funguje. Takové to jednoduché vysvětlení toho, jak vlastně je to asi svázané, tak proto to hlavně bylo děláno. Základní rozpočtový výhled bychom si určitě mohli nechat dělat u sebe, to víme. A ten pohled zvenčí na ten rating, tzv. Na to zdravý město, myslím si, že je důležitý. Sadím se, že kdybychom to byli za rok a bylo by něco zpětně s financemi, abyste mi řekli, proč jste si nenechali udělat konjunkturu zvenčí. Takže asi tak. Takže můžeme přistoupit k hlasování o tom usnesení. Takže... Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtový výhled města Mikulova Hradiště na období 2016 až 2019 do zpracovaného inženýrem Luďkem Tesařem s názvem rozpočtový výhled města Mikulova Hradiště s analýzou financí a ratingem dne 10.10.2017. Tak, je proti? Držel se? Usnesení bylo přijato, 20 pro, nikdo proti, nikdo se nedržel. Tak děkuji. Tak to bylo číslo 9 a bylo číslo 10 je dnešní program. Dnešní program předáváme znovu. Jedná se tam nově usnesení. Je to ten program, který tady už byl, akorát tam vlastně měníme datumy. My jsme tím schválili, že jsme doufali, že ještě na podzim se nám pobude rozdělit těch 40 tisíc a 50 tam bylo jakoby na zkoušku a v tom stavu jsme si vyhodnotili, že je mnohem lepší to připravit pozor pořádně dát tomu školení a otevřít ten program na začátku roku. Takže dotační program, nevím, jestli k tomu někdo něco máte, aspoň do usnesení, otevírám rozpravu. To pouze aktualizace, čistě jenom potvrzení na toho programu a aktualizace datu. Tak, konstatuji, že je asi 19 zastupitelů. Já tam zastupitel zkoumím. Nechám tedy hlasovat o tom první zastupitelstvo města schvaluje úpravu dotačního programu schváleného zastupitelstvem města dne 7.9.2015 usnesení číslo 15.09.07.82.4.5 písmene B lhůty pro podání žádosti změna termínu 02.10. a 31.8. dalšího roku na následující změní B. Na jednorázové chce do 31.5. a 31.8. kalendářního roku. Kdo je pro? Kdo je proti? Držel se. Usnesení bylo přijato, 19 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. A druhé usnesení zastupitelstva města Mikulova Hradiště schválit dotační program schválený zastupitelstvo města dne 7.9.2015 usnesení 15.09.82 jako peněžní fond dle paragrafu 5 zákonu 3.250.2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů ve znění pozdějších předpisů. Kdo je pro? Kdo je proti? Držel se. Usnesení bylo přijato, 19 pro, nikdo proti, nikdo se nedržel. Tak to je bod číslo 10, bodem číslo 11 jsou informace z výboru zastupitelstva. Finanční výbor tedy zprávu nemá, pouze doporučil souhlasit s rozpočtovou změnou. Výbor kontrolní, tam má nějakou zprávu. Jo, pustíme. Tak se volám. Tak kontrolní výbor je na stále kontrolní výboru je v datovém skladu, takže je tam přístupná, kdo má to, jinak jsme se zabývali tady. Prověřovalo se výběrový řízení na architekta a na paní, projektovou manažérku. Tam bylo skladám, že jsou přizadu pořádky, bylo to dělaný pro pořádek, akorát teda opět, prostě se nám nelíbí, příšená výběrová komise. To jako, na tom se souvisí všechny členové kontrolního výboru.
že pro takovou větší důvěryhodnost by měli mít aspoň teda vyběrová komise být vyčlená. Potom jsme se ještě zabývali jsme se budovou doma důchodců Modrý kámen, kde jsme teda koukali na tu smlouvu, koukali jsme na ty dodatky všechny a i fyzicky na místě jsem tam byl to prohlížet všechny ty věci, které tam jsou, říkám, je to opravdu nádhera, když na pokoji leží babička a vedle ní je prostě taková škvíra ve zdi. Fakt je to, že prostě ten barák nás bude stát, čím tam bude víc peněz, ale s ohledem na to, co třeba dneska tady říkal ten paní Čeřík Tesař, tak jestli opravdu bude to na uvážení prostě se toho domu zbavit, protože investice do toho budou pravděpodobně čím celý rok vyšší. Potom jsme na žádost členů kontrolního výboru, mám tlumočit a já se k tomu odpůjdu, že bychom chtěli informaci, jak bylo postupováno na základě kontroly peněz, která se prováděla v tom dubnu a Cikrová a Paluba nedodali žádný doklady, jestli teda peníze by vráceli, nebo jakým způsobem se postupovalo. Občanské sdružení Cichrovák obdrželo 8 000 korun. Na základě vaší kontroly teda bylo konstatováno, že nebyly dodány veškeré ty podklady. Na druhou stranu si nemyslím, že by ty peníze byly zneužity určitým způsobem, že byly dané na ty akce těch dětí, Paluba 2000 korun a podobně. A my jsme se domluvili, že v letošním roce nedostanou ani korunu, takže letos nedostali ani korunu. A k tomu druhému kamenu, já jsem byl v kontaktu se zástupcem samosprávy krajské i se zástupcem úřadu krajského. No, pokud bychom se na to dívali biznesové, tak Modrý kámen dneska pro nás biznesová záležitost, je to prodělečná. Teďka skoro bych použil to, jako, že to právě investičně jakoby dlouhodobě a hodně nebezpečně. Je to krásný dům, myslím, že architektonicky hrozně jako zajímavý. Bohužel prostě ty věci se tam sypou po těch 10 letech a myslím, že tak jako snažíme se to držet vyrovnaně, že dostáváme něco kolem 440 tisíc na nájmu, stejnou částku tam dáme. Pokud se tam dá ta regulace kotlů, tak to ale najednou bude 700 tisíc a nebude to 400. A dlouhodobě se to bude, ty nůžky se budou otevírat. Takže je to nebezpečný, nicméně kraj nechce slyšet, protože by se zvyšoval nájem. Naopak říká, že to je náš příspěvek na podporu sociální péče v městě, že tam jsou naši občané, což má pravdu, že my regulérně letos, pokud bychom tam byli celou částku, tak bychom 700 tisíc podpořili sociální služby v městě, třeba jako veřejný řík. A ta je schválená, jenom to trošku otálíme s tím, protože já minimálně u té částky, kde je ta regulace topení, tak je jasné, že tam budou nějaké úspory. Když tam budou ty úspory, tak se snažíme dohodnout s krajem, aspoň aby, jakmile ty úspory budou mít, tak aby jsme se o to podělili. Že do toho baráku budeme investovat, ale o té úspory, aby nám teda aspoň ten kraj přidal. No, tak asi jako je to na stavu a současně mi jenom chtěl dodat, že kraj nechce slyšet ani na to, že by se ten dům převzal a myslím, že je spíš čas na to čekat na krajské volby a potom znovu to opasku. Já jenom doplním, tam jsou prostě, to asi víš taky, tam prostě říkají bomby, že jo, tam jsou, já jsem tam mluvil s svatérem a nějaké rozvojí, prostě to je vše, co bychom se o tom asi mají poradovat. No, je to... A nehledě na to, že tam ještě je další obrovský problém, a to je, jestli budou takové léta, tak by bylo potřeba tam dát klimatizaci a to je zase ještě buď zachýdětem, že jo, a není to jednoduchý. Velmi složitá, myslím, že je dobrý otevření, že je to velmi složitý, ten dům teďka z hlediska údržby a ukrajinský volbách to je moc nová otevřená. Takže děkuji za zprávu z výboru. Výbor pro územní plánění bude mít setkání, abych jenom za sebe chtěl říct, že bych rád od výboru viděl nějaký harmonogram k tomu, jak dál postupovat s územním plánem. Jsem z toho nervózní, chodí za mě občané a chápu je. Myslím si, na tom územním plánu se teďka dělá hodně rešerší, hodně oponentury, opravují se věci, které dřív nebyly udělány dobře, ale je potřeba říct nějaký jasný výhled, kdy
kdy jsme schopni se územní plán dotáhnout do zdárného konce. A jsou to samozřejmě plochy, které jsou složité, ale pak na to doplácejí takový ti obyčejní, kteří se chtějí, když to řeknu, jednoduše postavit jeden dům jedné produkce a nemůžou, ale velmi složitý. Takže pořád bych u výboru územního plánování o zprávu na příštím zastupitelstvu k tomuto a nějakým předložení harmonogramu. Tak a ještě teda u zápisu, teda u zprávy z jednání kontrolního výboru bychom měli vzít na vědomí tu zprávu. Jo, takže kdo je pro? Pojďme na vědomí zprávu z kontrolního výboru. Kdo je proti? Zdržel se? Výborně. Usnesení bylo přijato. 18 pro, 2 se zdrželi, nikdo proti. Tak, blížíme se k závěru, vážení. V diskuzi jsou 3 body. Máme zde ještě různé. Já bych nejřív požádal o různé, dostal bych se diskuzi a pak bych ještě vydal ještě slovo do pléna, jestli někdo z přítomných bych chtěl. Nicméně máme to bod různé, pokud někdo něco máte. Jestli bychom mohli dostat nějaký materiál, jak teda, nebo jestli se připravuje nějaký přehled, jak to bylo, protože byl jsem označen za, já bych nám to hezky řekl, abych nebyl to, prostě, že prodávám kamelo za 12 korun, ne za 15, já se pohraduju proti tomu, že kamelo prodává, já ho pouze předistribuovává, protože to není potravina. Já bych si do účetnictví nechtěl zbytečně zadělávat další prostě, aby to musel vykazovat. To je jedna věc a hlavní druhá věc je ta, že jsem patřil těm, kteří nechtěli, abychom tak informačili z města nebo noviny města, aby jsme prodávali. Takže už si neberu ty 3 koruny, které jsou určeny pro prodejce a pouze teda inkasuju od lidí 12 korun, který pak předává městu. A chci jenom říct, že teda dostávám 30 výtisků, těch 30 výtisků si lidi odeberou za těch 12 korun, akorát v září jsem vracel, ale to jsem měl 14 dní dovolenou. Takže bych tady, jako, protože jsem zaznamenal teda oblasti, že teda jsou na mě stížnosti v tomto směru, takže dávám teda k uvážení, buď mi teda tam nic nedávejte, jo, anebo prostě no ne, takhle jako... Rozumím. Já myslím, že to vyřešíme. A už nás spíš bych řekl, že prodejnost toho, nebo takhle, budeme mít listopadovou redakční radu, na listopadové redakční radě máme dohodnuté vyhodnocení toho, jak funguje kamelo doposava. Je několik možností, jak by mohla fungovat. Je varianta zdarma pro občany, jen tady dotovaně, to znamená, že by šel do 6 stránek. My jsme vlastně tenhle formát, tu velikost, jsme převzali z Lesa nad Labem, kde to teda dávají do 6 stránek. To je jedna varianta. V danou chvíli prověřujeme, jestli by to pro město bylo aspoň trošku rentabilní věc. Když se bavíme zdarma, tak to máme 11x30 000 zhruba za jedno číslo. Připomně velký náklad. V Mladé Boleslavi se to povedlo, tam to v zásadě udělali tak, že jim to zaplatí reklama, která tam je. Tak to je jedna varianta. Druhá je nechat to tak, jak to teďka je, to znamená za prodej za 15 korun. Ty čísla se mírně zvyšují, ale ten prodej je mezi 300 a 400 kusy. Dneska a zvažujeme, že možná, že první číslo mohlo být zdarma, aby se o tom dozvěděli všichni, možná, že to koupil, kterou se tomu zvědět dostane. Jinak třeba z muzeání ocení hrozně to, že to je v zásadě psaná kronika pro to město, že za pár let všechno z internetu uteče, ale tady vám, tohle vám zůstane, musím si uvědomit, že to má jako plno dalších přínosů. My teda nějakých 300-400 prodáme, dneska je náklad 600, těch 200 zhruba rozdáme, jinak je rozdáme na místo starosta, jakoby tu pozornost, když někdo přijde, kdo se zvenčí pro město a dáváme osadním výborům propagaci. Mě zhruba takhle si to stojí. Ekonomicky to není nějak extra prodělečné, je to lehké mínusu, ale myslím, že do reklamy se dostane mezi 6 až 9 tisíc na to, to číslo, něco se prodá, a ten náklad je zhruba 15 tisíc, takže jakoby se proděláme jenom čísle v průměru 2-3 tisíce, to je maximum, nejsou požádní veliký. Takže teď uvaha, co s tím dál, zvažovalo se i předplatné, a je to zase nějaký administrace, takže teďka to budeme hodnotit v tom. Budeme to hodnit tak, to je v redakční radě.
jinak se třeba podle. Myslím, že to chápu a asi třeba právě myslet nějaký systém, že to určitě asi je problém. Ono, no, vlastně ono, kdyby to možná bylo jen v trafikách, tak tady to samozřejmě opadá. A my jsme chtěli to dát všem, kteří mají zájem, protože to vnímám jako komunitní deník, ne politický deník, aby prostě se dávali zprávy v městu, aby to opravdu bylo v zásadě psáno kromě. Ještě nějaká otázka? Ještě jedna otázka. Na minulém zastupitelstvu jsme se tady bavili o tom malé rudom kapitoře. To ty pokutě, kterou jsme dostali od kontroly, myslím, že jsme finanční úřadu nebo finanční správy. A myslím, že pan Lukár tady navrhoval, abychom se teda vstoupili v jednání s auditorkou, která teda vypracovala z audit hospodaření města, který byl teda z jeho pohledu bez chyby. A která je pravděpodobně na tohleto pojištěná, tak se si říkám, jestli se v tomhletom něco udělal nebo ne. Ale tam to je úplně jinak, než jsme si, my jsme si to s panem Lukou potom vysvětlili, protože on myslel, jak se to pane Luko řekl, auditované účetnictví a to my nemáme. My máme audit ve smyslu kontroly hospodaření, kde se vlastně kontrolují procesy jako takový, ale nekontroluje se to, jestli uděláme dobře a nemátkovým způsobem, to znamená výběrem z nějakých dokladů, ale nekontroluje se doklad od dokladu to, jak se zaúčtuje, jak se teda vlastně uplatňuje DPHčka, tak jo, to je úplně něco jiného. Takže tam to ne, to je podobně, my máme nekontrolu hospodaření podle zákona o čemu myslím kontrola hospodaření v obcích a tam to je něco úplně jiného. Děkuji. A tam není to, tam není potom to pojištění teda ty opětovky. A navíc to může dělat i krajský úřad, který jakoby povinně vlastně, protože to je povinný. Já jako dali jsme odvolání a vyplatí odvolací lhůta, která je, řeknu, neurčená tady v tom případě, že prostě čekáme, protože tak jak to zhodlo, je řečeno, stát se zadlužovat, může u nás je to složitý stát, nemusí mít na všechno lhůty, nemusí mít. Tak, aby se jak někdy poplakal. Tak já bych překlačil k té diskuzi, kde máme ty tři body a pak ještě případně, jestli máte kdokoliv, cokoliv. Já upřímně, jako starost, řekl jsem, jiné pochopil rozdíl mezi různými diskuzi, už jsem se na to několikrát ptal. Ale... Tak různé s usnesení, tak to vím. Tak jsem to teďka asi špatně říkal. Takže číslo 13 diskuze, příprava rozpočtu města pro rok 2016, bylo to zde už v tom pracovní části zmíněno. Pokoušíme se o to závazek, který jsme si dali, vytvořit ne provizorium, ale vytvořit rozpočet už v tomto roce a to provizorium nemí. Já si o toho slibuji, že se jak si dá zrychlit vlastně ta provozní investiční činnost. Jsou na to určitě dva názory, bo tady řečeno, že jako jsou plusy mínusy. Za mě my uvolníme prostě ruce tomu investičnímu odboru a dá se tam pracovat rychleji. Zkoušíme to udělat teďka, je to novinka, máme nějaké změny na úřadu, máme změny rozpočtu, je to samozřejmě velká bolest, možná jsme si sami na sebe ušili bič a chci pouze tady říct, že pracovní jednání zastupitelstva proběhne a tímto na vás zastupování zvu, to bude veřejné, to pracovní jednání 25.11. do středa, se nepletu, 17.02 dovolen časového centra. My teďka v následujících dnech, zítra, pozítří s panem zastupitelem Kolmazníkem, panem zastupitelem Dínou, mnou a panem Jiráskem procházíme žádosti na rozpočet, jednotlivými odbory, organizačními složkami, příspěvkovými organizacemi. Vytvoříme potom návrh rozpočtu, ten předáme i finančnímu výboru, potom se na to podíváme my pracovním jednáním, po pracovním jednání to bude vyvěšeno, bude to 14 dní vyset, potom bude diskuze tady na zastupitelstvu a pak si snad konečně můžeme dát svařené víno a rozdat si dárky na Vánoce. Takže takový je plán 25.11.17. časové centru neveřejné jednání k rozpočtu, jsou to zastupitelé zvláno. To je jedna věc, strategický plán města, veřejné konzultace k rekonstrukci náměstí. Jinak bych chtěl zastupitel, tak kohokoliv z veřejnosti, z občanů, kdo má zájem o naše náměstí, o jeho podobu, pozvat na 9.11., tedy příští pondělí, v 17.00 do sálu klubu, kde za pomoci facilitátorů, jak se by se řeklo moderně, těch, kteří moderují to setkání, proběhne diskuze k náměstí. Ty diskuze tady už několikrát nebo ty. Byl tu samozřejmě nějaký návrh k náměstí, my o něm víme a
proběhne diskuze a teďka nechci předesílat, protože jsme to nechali profesionálům, aby nás provedli tím procesem a došli k určitému bodu, kdy bude mít výstup, potom bude zadán investiční záměr, proběhne architektonická soutěž, vybereme, nebo porota vybere, porota odborná vybere nejlepší uchazeče. Probereme to samozřejmě ještě s veřejností, ty výstupy budou uspořádány na veřejná galerie nebo výstava, chcete-li. A potom se postupně musíme pustit do obnovy náměstí. Takže takový je proces, takže 9.11. jste zváni. 17.00. A strategický plán, který bych požádal kolegu Matěju. Teď se k tomu teda postavím, protože tam nebudu vidět. Tak ke strategickému plánu pouze krátký úvod. Strategický plán připravila tuto prezentaci projektová manažerka Martina Kulíková. Co se týká strategického plánu, proběhlo výběrové řízení na základě ohodnocení body, kde jediným kritériem nebyla tentokrát cena, přece jedná se o duševní práci, je to spíš kolektivní práce, byla zde sedmičlenná výběrová komise. Tak vyhrál zpracovatel Agora CE, která se zaměřuje na samosprávu, mojí zkušenosti se strategickým plánem. Nejednáme tak, že by tady žádný nebyl, je tady program rozvoje města, který končí v tomto roce, na něj chceme navázat. A to, co znamená základní, to, co znamená strategický plán, tak je vznikne základní dokument obce pro její rozvoj do roku 2026. Tedy doufám, že se všichni ještě potkáme třeba na vánočním jarmarku, všichni zdraví a toho spařeného vína. A u města, které bude vypadat trošičku třeba jinak tím, co si občané, jak mi všichni řekne. Co ten strategický plán je, tak je to, že pojmenuje problémy města, je tam nějaká analytická část, která řekne, jak ten profil toho města vypadá, tam návrhová část, to znamená, že řekne, tohle to by se zhruba mělo dělat, a akční plán, kde se specifikují ty nejvyšší kroky. Ta metodika by měla zahrnout názory občanů, to znamená, my chceme, aby se o tom mluvilo, jste si všimli, že ten stojadnice je hodně otevřený, chceme, ptáme se občanů, řekněte nám, co si o tom myslíte, ptáme se, nevím, jestli jsme to, ty pomazaní, kteří to s tou rozhodnou, potom samozřejmě přichází nějaký moment toho, že si se musí říct, pak, odsud to bude vypadat, pak to dál. Ten harmonogram je od listopadu, bude probíhat do dubna, května, nejpozději do tom červenci, tam už se to pouze probíhají nějaké jako oficiální schválení a s tím bychom měli vykročit do dalších 10 let. Tak, teďka bych vás chtěl, možná ty, kteří jsou přítomní, a především zastupitelé, pozvat, pokud byste někdo chtěl být člen koordinačního týmu, což znamená, chceme udělat platformu několika aktivních lidí, řekněme akčního hlediště, který mají zájem, to vstoupí do toho koordinačního týmu, což bude maximálně 20 členů, budou v tom zástupci úřadu samosprávy, místních institucí, kdokoliv, kdo je veřejný kdo je aktivní v veřejném životě. Těch 20 lidí bude mít nějakých 6-7 setkání během následujících 7 měsíců a budeme posouvat ten strategický plán dál. Teď to není tak, že by těch 20 lidí o tom rozhodlo, poprosím o další slide. A to, co bude ten strategický plán obsahovat, budou diskuzní fóra s veřejností, bude tam dotazníkový průzkum, budou tam veřejná setkání, budou pracovní skupiny a bude závěrečné veřejné setkání. Mezi to patří samozřejmě už i ta potom ta diskuze k náměstí, která teďka bude, pokud se povede, další diskuze městí by měla být diskuze ohledně lesoparku a plovárny, nebo teda kamínku, jak se říká. Budeme prostě dělat veřejná setkání. Na základě veřejných setkání potom budeme definovat investiční záměr po konzultaci s architektem města a odborem. A potom vždycky vznikne investiční záměr a budou se hledat na to, buď to finance v rámci rozpočtu města nebo dotace. To znamená, snažíme se to dělat fortelně a bez toho, že bychom to rozhodovali sami. Budou v tom asi nějaké drobné veselé věci, protože to nebude jenom sezení a čtení a psaní na tabuli, ale že se to dostane mezi lidi, třeba přes Camelot. Mimochodem, teďka zapropaguju listopadové číslo. Doporučuji vám a doporučuji každému, ať si ho koupí, protože tam jsou jednak jako velmi cenné historické články. Je tam anketa na kulturní dění od nového jednatele klubu,
je to nabité informacema a sám jako jsem si to četl, tak jsem si říkal, tak jestli už nám tohle nezvýší prodejnost, tak co by jiného. Je to opravdu jako, myslím si, že to je jedno z těch nejlepších čísel, které vzniklo teďka. Tak, můžeme dál. A co se týká harmonogramu, tady je nějaký předložený harmonogram, který nebudu číst do detailu, až do toho června. To zahlasování zastupitelstva bylo v květnu, ten předpokládný plán byl někdy do dubna, při výběrovém řízení všechny ty hlavní, které upozorňují na to, že my jsme chtěli původně konec dubna, že to je napjatý a že by to mělo být alespoň měsíc díl, protože dovolám se toho na nestihu. Co to znamená? Znamená to, pokud byste nechtěli být v koordinačním týmu, nebo koordinačním výboru, jak se to jmenuje, tak zvedněte ruku teď. Tak, to je tam podstatný, tak tam už se přihlásil a už bylo potvrzeno. Někdo jiný ještě? Ještě nějaká ruka nahoru? Pan zastupitel Mareš teda je členem. Někdo další chce být? Já se teda jenom teď tam nebo. Já se teď tam... Ano, pojď zastupitelka tam doma. Já se to tam bude, tato tam už rozdavuji, se většinou vstupit. Já mám třeba členu výsledních. Jo, určitě. Určitě, tak samozřejmě, já sám jsem kritizoval to, že současný program rozvoje města je třeba, když jsem veselá jedna stránka, nejde to udělat v rámci těch peněz, které jsou schváleny, to je nějaký 296 tisíc, udělat ještě s každou vesnicí strategický plán, až to řeknu, to reálně není, úplně jako pro každou to není, protože to by se nám dostalo to někdy na 500 tisíc, ale udělám, bude to tak, že osadní výbory budou přizvány a zřeknu takový jakoby profilový karty se základním přehledem priorit sestavení na dispozici na základě diskuze s osadními výbory. Možná, že nakonec zjistíme, že přistoupíme k tomu, že bude ještě vždycky setkání v každý obci. A to teďka nechci předesílat. V té nabídce to nebylo. Ta nabídka není, patří mezi průměrně z hlediska ceny, bylo to kolem 300 tisíc. Kdybychom to dělali bylo v každé obci, tak si dokážeme představit nějaké facilitované setkání, jedno aspoň a jeden výstup, ale to bychom se řádově dostali možná na všechny ty místní části o nějakých 100 tisíc výš. Pokud proto bude vůle, dáme to do rozpočtu, ale to si můžeme říct někdy tak v březnu, až uvidíme na čem jsme. Tak, ještě někdo se chce zapojit? No, nedá se nic dělat, když nechcete být aktivní, tak vás tady nebudu veřejně prařížovat, dvou děkuji, zbytek budeme dát vám. Takže tolik ke strategickému plánu. Myslím, že to tím končí ta prezentace. A to už jsou vlastně detaily těch jednotlivých částí, jako to už nechci do toho rozebírat, bude zveřejněno. Takže tak, obáváme se, že možná bude chvilku před dotazníkováno, nebojte se toho, vzniká v rámci té atmosféry otevřené několik iniciativ občanů, dětská hřiště, kultura, řeší se zeleň, a dva projekty máme za angažované jednak studenty z fakulty architektury, jiné ze zemědělské, ze Suldovu, ze zemědělské univerzity fakulty, takže to je zase na tu zeleň. Takže možná se vás budou ptát často na hodně věcí, nelekejte se. Tak a předávám ještě slovo panu zastupiteli Knoblochovi, který chtěl uvést hlavní témata z Komise pro dopravu a bezpečnost. Tak já jenom krátce, prakticky výstup hlavní naší komise dopravy a bezpečnosti, na kterém pracujeme na základě podkladů od občanů někde od jara letošního roku, což je vyhláška města o zákazu používání alkoholických nápojů na veřejnosti. Bylo to vlastně na podněty občanů Mnichova Hradiště, kde mají lidi problém s tím, že prakticky tím, jak říkal již pan, co se týče ekonomické rozvahy města, tak trošku se stáváme městem ubytovacím, kde prakticky občané, kteří tady mají pronajaté byty a bydlejí ve větším počtu, tak léto a volný čas tráví v našich parkách a potráví to v místech, kde by i my si představujeme, že by měli trávit rodiny s dětmi a maminky s kočárkami. Poctivé ke všem bylo udělat to na celé ploše města Mnichovo Hradiště. Bohužel zákon toto nedovoluje, musí tam být jasně vymezeno území, kde to je povoleno a kde to je zakázáno. Tudíž vznikla mapka, kterou jste dostali k ruce, kde jsou vymezeny místa v návrhu, kde by to mělo být zakázáno. Řešily se tam věci jako dětská hřiště, parky, centrum a přilehlé věci ke školám a školkám.
Samozřejmě tohleto chceme komunikovat s občany, čili bude to, je to teď předloženo pouze vám jako zastupitelům, chceme, aby to bylo vyvěšeno veřejně, aby se k tomu lidi mohli nějakým způsobem vyjádřit. Určitě nechceme nikoho omezovat, spíš to je podáno tak, aby jsme ochránili místní občany, ochránili jsme děti, ochránili jsme ty mladiství, aby jsme opravdu do těch parků a dostali děti, dostali rodiče s dětma a aby se nám nestávalo to, že v pátek z hezkého počasí se nám tam usídlí místní lidé, kteří takto fungují a v neděli odpoledne nám tam odejdou, včetně dvou strávených večerů na lavici z hezkého počasí pod širým nebem. A určitě většina z vás tady bydlí dlouhou dobu a já si pamatuju, když jsme trávili celý den v Kaštance a v parku nádraží a dneska úplně upřímně, já když tam půjdu, tak se budu bát projít, protože tam jsou různý individua a my bohužel na ně momentálně nemáme žádný páky, jak je ho tamtud vykázat. Určitě nechceme omezovat restaurační zařízení, nechceme omezovat podniky, které tady mají před zahrádky. Všechno musí být komunikováno s městem, čili tak, jak to bylo před zahrádky, jakýkoliv aktivity, které budou řádně nahlášeny na městě, tak si myslím, že v té vyhlášce budou povoleny, ale je potřeba tomu dát nějakou hlavu a patu. Takže jenom tohleto jsme chtěli za komisi představit zastupitelstvu. Rada už k tomu nějaké vyjádření má, dostali jste do ruky předběžnou vyhlášku. My bychom byli rádi, kdybychom tu vyhlášku mohli schválit někde na prvním, maximálně druhém zastupitelstvu příštího roku, aby z jara, kdy zase vypadneme z baráku ven, už to bylo v platnosti a i po konzultaci s novým, než už tomu říct, náčelníkem městské policie, to i z jejich bylo kvitováno, takže věřím tomu, že ta vyhláška bude mít dobrý dopad u nás ve městě a městská policie bude z jara moct zasahovat tak, aby jsme byli všichni tady spokojeni. Takže to je asi za mě a za komisi dopravy bezpečnosti všechno. Děkuji. Děkuji za představení. Pan zastupitel Luka, pan zastupitel Havel. Já se chci zeptat, jestli půjdu na pivo Kartošnou, jestli pouštím vyhlášku nebo nepouštím. Tam se ho nekutala, ale ten volavíčka. Tak, vy jste všichni dostali návrh, který vznikl v té komisi pro dopravu a bezpečnost. V tom návrhu je text vyhlášky a jsou tam plochy. Je to návrh, takhle, já jsem byl osloven komisí tomu, aby jsme to vzali na zastupitelstvo. Myslím, že když na popud občanů vzniká nějaká iniciativa, tak by se tím ta komise měla zabývat a ukázat, že na to nekašleme. Takže teďka komise dohromady s úřadem, s naším úřadem stajemnicí města a správním odborem připravili tuto vyhlášku. Je to k diskuzi, bude, pokud jsem to dobře pochopil, že mi potvrdit Ondřej zastupitel, jestli na příští nebo dalším zastupitelstvu byste ji předložili, nebo ty by si předložil. Jo, takže tam to je předložený a může se to připomínkovat. Takže pokud se dojde k připomínce, že tahle... Tak jestli dojdeme k připomínce... U mám to už na hlavíce venku, jestli poruším tuhle tu vyhlášku, nebo prakticky, jestli... Jak tomu dojdu, pokud by tam bylo to prostranství z té mapě, že tam ne, tak byste ji porušil. Pokud tam to prostranství bude, že jo, že prostě se tam může veřejně kontrolovat alkohol, tak to neporušíte. Jinak zrovna tady tomu řeknu třeba, je to, teď budu, řeknu něco hodně populárního, ale běžně se za před zahrádky platí, tady to asi neplatí, jako předost tam nějaký veřejný zábor, no takže. Ale tohle je věc, která myslím, že je prostě k diskuzi a je na zastupitelích všech, aby to bylo smysluplný. Já myslím, že to vzniklo proto, protože v některých večerech si chlapi vezmou lahváče, ještě to řeknu jednoduše, vytáhnu ho tam ven, sedí tam, hazí, rozbíjí tam flašku, nedělá to úplně nejlepší atmosféru, kolem jezdí maminky s kočárkama na dětská hřiště a myslím, že tam vzniklo to gro. A každá vyhláška je nástroj k tomu, aby něco upravila a musí být
rozumně vymáhány. A myslím si, že tam to nějak jako asi směřuje. Ještě pan zastupitel Hán. Já chci se zeptat, pan Dobol říkal, že třeba nějak, když máte názor občanů, tak jak to bude podmoc, zda tam je všetat na individuální vyjádření, formou e-mailu, nebo zároveň nějaký veřejný setkání, nebo zároveň nějaká anketa, ale potom bych to požádat, jestli před tím samotným jednáním by jsme mohli mít významný stanovisko městské funkce, sociální odboru, komise školské a komise sociální. Myslím si, že to i agenty vytýká a já jsem zatím kromě komise pro dopravu a bezpečnost žádný stanovisko k tomu nedoznamenal. A ještě třetí věc, jak je to zmíněna ta podvozená třeba fleška, která dělá ten pořádek, jestli skutečně ty městská policie za porušování nějakého veřejného pořádku, že podvodím na zem láhy, že tam podvodím odpadky, že obtěžují kolem vedoucí, tak zda nemá žádný nástroj, jak to řešit. Znečištění veřejného prostranství, ano, pokud jako to přímo toho člověka uvidí, tak těch hodnotů, ano, ten jediný moment, jo, nějaké sezení obchodců v parcích nebo na lavičkách, to tam nejsme schopni prostě do něho. Teď už tu nevidím zástupce městské policie, ale zkontrolovat může zjistit tu identitu. Aby se dotyčný prokázal vlastně svým občanským svým průkazem a potom v zásadě já toho člověka zbudu. Tam k tomuhle tomu, já si myslím, že samozřejmě to, že tam někdo hodí pašku, to trošku nadnesený, ale spíš jde o to, fakt, že jsme tady večerky konkrétně, třeba ta lokalita za Horozmen, která je 24 hodin otevřená ta večerka a z těch věcí už rozumím, že tam přes leto je celodenně 15 lidí, kteří sice nedělají nepořádek, ale co hodinu tam chodí na záchod, do křoví a dětský hřiště a tak dále, to těžko cítíme. Že to je jedna z věcí, druhá věc, kaštanka, kde jsme bílé kaštany, tak dneska můžeme bírat záškou piva, což taky těžko pustíme. A přesně tyhle ty věci, kdy ráno v 7 hodin, když půjdete do lídu, tak už tam sedí pět lidí, dnes a není těch samých, kolem se tam mají šlozvíka, večer je taky už úplně náladě daleko horší než ta dopolední, tak si myslím, že toho dneska použili ten zákon takový, že my nikam vykázat nemůžeme, tohle je jediná varianta, jak my s ním můžeme ukázat, že tady nechceme, můžeme vytlačit někoho prostě. Já bych prosil to tyšení. Tam bylo sociální komise, komise pro vzdělávání, komise pro bezpečnost, tři, a potom odbor městská policie a odbor sociální. No, pět věcí. Dobře. Tak už jsme rozšířili. Teď jsem rozšířil. Čili stanovisko, jestli oni s tím souhlasí? Ne, mně to přijde, že to je dost jako průkazový, že vy to neřešíte jenom bezpečnost, ale teda i nějakou jako sociální věc. A já opravdu až na tvůj názor jsem nezapadal žádnou výtku. Možná se pohybuju ve špatné části města v danou chvíli, možná se stýkám s těma, který ten pocit jako tak intenzivně nevnímá, ale rád bych si slyšel nějaký stanovisko jiné, jako to tak já bych teď tu diskuzi ukončil, kdybych měl podle jednacího řádu, tak už to všichni zakázali, takže to bych teď ukončil. A nechal bych to na tu druhou diskutovat, ne? To jo, známe, jednací řád. My jsme si schválili jednací řád, takže jo. A tu diskuzi bych navrhl, buď to na to příští, nebo na to unový. To je návrh. Pokud to vznikne a předloží to někdo. Tak, máte ještě někdo? Jestli teda můžu dát, jestli u nás na náměstíčku více jak půlrokusový starý auto, vypuštěný pneumatiky, rezavý, já už na to opakovat upozorňuji a nic tam s tím vidím. Kdyby takovýhle auto poslal na náměstí, tak jsem přesvědčený, že tam není. Tady stojí mimo, tak na to se s tím nevyšejte mi, že to nejde, že na to není zákon. Tak co chcete? Aby ty lidi to otáhli sami, nebo to podpálili, nebo já nevím. Říkám to už minimálně. Dotyčný dostal několik pokut, ty spořádaně zaplatil, mimochodem, a to tam stojí dál. Říkal mi teď už nový náčelník městské policie, že po čištění ulic v tu chvíli, protože tam vlastně nesmí stát, tak ho dokážou na tady to konto otáhnout do městské haly, té městské hale bude, řeší to právně, jak se vlastně ta věc dá zrychlet. Tak to se tam učistí, když začíná před půl rokem.
Zákaz zastavení. To je asi, vy jste tu chvala pana Rameše, veďte se k němu, to byla, já jsem se pohádali. Já jsem vyklad, že jsem mohl poděkovat akorát. Jenom mu řekl jednu věc, děkovat se na komisi řešili xkrát a pan Kulivský s panem Ramešem to tisně prostě rozporovali, tohle vyřešit nejde. My nesmíme otáhnout cizí vozidlo, my nesmíme to vozidlo žádným způsobem dát pryč. Pokud to není vrak, jestliže to je vrak, tak není problém, ale pokud to není vrak ze zákona, těžko s tím něco udělat. A v případě zákazu zastavení mám takový dojem, že potom, když vozidlo přestane tvořit překážku, tak je třeba ho vrátit na to místo. Čím by tam byl ten nějaký proto říkám, když jste to říkali, to nejde, tak tady může... Já jsem neříkal, že to nejde, já jsem upozorňoval na to, že je problém, když je to... Tak jestli bychom teďka řídil, jestli můžeme pojednout, ale poprosil pana Pekštího, jestli by to mohlo vysvětlit tu problematiku. No takhle, problematika odtahu vozidel nespadá ani pod můj odbor. Tuto problematiku řeší pan Brown z odboru investice a komunálního hospodářství. Ale jestliže zákon jasně stanoví, nebo jasně, má definici, která je špatně uchopitelná toho, co je vrak. V průběhu prosince tohoto roku nebo v lednu následujícího roku má nabýt účinnosti novela, která nově definuje vrak. A mimo jiné tam je, že je vozidlo trvale technicky nezpůsobilé, nebo zjevně technicky nezpůsobilé a k obnovení jeho provozu je třeba výměny podstatných částí nebo konstrukcí, kde by se dalo uvažovat o tom, že pneumatiky mohou být již podstatná část, takže v daném chvíli by to mohlo být kvalifikováno jako vrak. V současné době ta definice zní, že je zjevně trvale technicky nezpůsobilé. Pokud vozidlo má platnou technickou, má vypuštěné pneumatiky, nelze podle mého osobního názoru soudit, že se jedná o trvalé nezpůsobilé vozidlo. Takže tam přichází to taky. Souhlasím. Několikrát jsme to řešili a já jsem to teď znovu zadával a dneska už náčelníku městské policie, aby navrhli řešení. Prvními řešení mají, teď ještě nemám písemně, takže se na to budu ptát zítra znovu. Ptám se na to, jaký týden, jak to vypadá. A říkám, bylo posledně řečeno, že je zaplaceno několik tisíc pokuty s pořádaním vlastníkem. Vypadá to, že nemí náčelníky akční, tak jsem zvědav, jestli najdu nějaký řešení, teda deklarovaný, že je. Tak, máte ještě nějakou otázku, ať už zastupitel nebo z pléna? Z občanů. Když se bavím o ty praxi, já jsem nikdy to konkrétní vozidlo neviděl. Já se bavím pouze o tom, například, že bylo řečeno, že má vypuštěné pneumatiky. Jak ve skutku vypadá, jsem nikdy to vozidlo neviděl. Pouze jsem konstatoval, jaká je definice v zákoně. Dobrý, děkuji. Tak tam spořádaně čeká jeden z občanů se zastupitelstvu. Děkujeme, jakou máte otázku. Dobrý večer, jmenuji se Leniči. Já jsem se zeptal také s tím územním plánem vlastně v tomhle městě, protože už dva roky marně bojuju o nějaký jiný území v tom územního plánu, ale nevím, co jsem žádný vyjádření. Tak děkuji, abych to předal. A teď mluvíte o co? O vynětí? O vynětí územního plánu. Tak to nesouvisí s územním plánem. Nemyslíte změnu využití té parcely? Ano. Takhle. Takže ne vynětí ze zemědělského fondu, ale... Má to i na kraj a je to privázané s nějakýma pozemkama po školící sedištěm a teď to mají jako celý potom, jo? Tak si právě jestli teda... Ne, a vy máte ty pozemky kde, v jaký části? Na Sichrově. Na Sichrově. A vy máte teda, vy jste si podávalo žádost, že účel využití pozemku na nějakou stavbu nebo na stavbu? Ano, tak my jsme, jak asi víte, viděli návrh územního plánu s tím, že nám byl vlastně předložen hotový územní plán, který má obrovský rozvojový bloky, kde prostě město nemůže ovlivnit jakoby rozšiřování se dalších ploch. A teď s novým architektem řešíme, jak s tím můžeme naložit, jak prostě aspoň v této situaci dojít k tomu, aby prostě město mohlo nějakým způsobem ovlivňovat svůj rozvoj. Bohužel je to svázaný, třeba vaše parcela to nějak jako negativně neovlivňuje, ale prostě ten proces je s tím svázaný. A pokud jste nedostal odpověď, vy jste mluvil s paní Nikodémovou nebo? No, už to nám podívalky. No a já jsem jí i dávala telefon, můžete hodně se obracet i na mě, abyste věděl přesně, jaký je to.
stavu a vy jste ze Sychrova. Tak teďka 19.11. je jednání výboru. Je to teda obecně v územním plánu, ale konkrétně se tam bude řešit i vaše místní část a je tam pozvaný za osadní výbor pan Krejčí. A kdybyste se chtěl zúčastnit toho jednání, tak máte možnost a s panem Krejčím se domluvit a jenom prostě s ním přijít. No, já mám si tady takový, tady se nejedná teďka jako lomí rozhodnutí, tady se jedná o rozhodnutí kraje. Samozřejmě, ale Já sám už v podstatě nemůžu si dělat, čekám na rozhodnutí nějaký správně. Vy čekáte na to, až město schválí nový územní plán. A vysvětlu vám, proč se to zdržuje. Není to kvůli vašemu pozemku, je to prostě obecně k tomu, že tady to zastupitelstvo, nebo my třeba jako by část zastupitelstva, takhle, jak je ten návrh předložený, my jsme je schválili. Takže teďka jednáme se zpracovatelem, jednáme s pořizovatelem, jakým způsobem připomínky města do toho zapracovat, aby se územní plán tam schválil. No, ale jste na lebu čekat, co se děje, když řeším Hoškovní záležiště a nějaký takový lidi, tak se taky nemusím nikdy vyčkat, ale třeba vůbec to schválí, když se tím ten dál. To byla to dva roky teda. Určitě na mě je volné. Děkuju vám. Dobře. Tak nějak já předpokládám, že teda z územního plánu bychom měli zprávu na dalším zastupitelstvu a posunuli se aspoň veřejně, aby jsme viděli, kdy bude ten finální datum, nebo jsem to, co bylo řeč. Tak má to ještě někdo nějakou otázku? Pokud tomu tak není, tak nezavřete na městské kino. Přijďte sem na nějaký veselější film. Děkuji, že jste zúčastnili dnešního zastupitelstva. Chtěl bych poděkovat také kolegům z úřadu, kteří pomohli při zabezpečení, tomu zvukaři a místním, kteří zabezpečují provoz kina. Další zastupitelstvo, jestli se neplatí, plánujeme na 16.12. Nech platí pozvánka příští pondělí 9. na Přenozotovské náměstí. Mimochodem 10. zde v kině probíhá diskuze na obžalované téma, reflektující historii.